Dobré odpoledne, dámy a pánové, sál se pomalu plní, takže jsme snad byli aspoň trošku populističtí taky. Já vás vítám na konferenci, která se věnuje právě tématu populismu, je nazvána, takže teď, když jsme diskutovali s kolegy, cože to je ten starý a nový populismus, tak myslím, že o tom bude možná jedna z těch důležitých diskuzí dneska, o tom, co vlastně je populismus jako takový. A myslím, že to je diskuze, která bude určitě prospěšná, protože zase jsme se s kolegy shodli na tom, že když se dneska podíváte na jakékoliv zprávy, televize, tak tohle slovo se tam skloňuje hned několikrát, a to téměř bych řekl jako v komentářích k vývoji na jakékoliv politické scéně v Evropě, a nejenom v Evropě, ale i v Americe a téměř kdekoliv. Já vás vítám na půdě Vysoké školy Severní institut, mé jméno je Ladislav Mrklas a budu moderovat tuhle konferenci. Konferenci, kde organizátory společně s Vysokou školou Severní institut, také Mezinárodní politologický ústav Masarykovy univerzity a Slovenský institut pro veřejné otázky. Já moc děkuji oběma našim kolegům, partnerským organizacím. A samozřejmě také děkuji nadaci Hanze Seidla, která je už tradičním partnerem akcí tohoto typu. Bohužel se dneska její ředitel musel omluvit, takže tady k vám nebude moci promluvit, ale v každém případě mám vyřídit jeho pozdravy. Ta dnešní konference má dva panely. Ten první panel je věnován spíše obecnějším otázkám a tom fenoménu populismu v různých souvislostech. Druhý panel je potom tak o něco více o případových studiích, byť si myslím, že ona se ta tematika bude z velké části prolínat. Já si nyní dovolím představit kolegy, kteří budou hosty toho prvního panelu, a jako první bude hovořit profesor Vít Hloušek, ředitel Mezinárodního politologického ústavu. Ti z vás, kdo znají brněnskou produkci, tak určitě budete znát řadu titulů, které tento autor napsal. Zabývá se zejména tady problematikou komparativní politologie, ale nejenom politologie, ale také moderních dějin, takže myslím, že to je něco, co jaksi k populismu ve střední Evropě velmi neodmyslitelně patří. Dále druhým hostem bude taktéž brněnský kolega, a to Vlastimil Havlík, který působí na katedře politologie na Fakultě sociálních studií Masarykovy univerzity a zabývá se zejména českou politikou, ale pak také politikou severskou, což je zajímavé, protože i ta severská politika má k tomu té tematice populismu poměrně blízko, takže myslím si, že i tyhle postřehy budou velmi zajímavé. Třetí vystupující je náš první zahraniční host, a to paní docentka Olga Jarfášová, která kromě toho, že působí v Institutu pro veřejné otázky, tak také působí na Univerzitě Komenského, kde patří předním politologům, kteří se zabývají nejenom teda střední Evropou, ale obecně otázkami volebních studií, různých volebního chování a dalšími tématy. No a konečně prvním zástupcem hlavní pořadatelské organizace tady Vysoké školy Severní institut je pan doktor Petr Sokol, který tedy působí na katedře politologie a mezinárodních vztahů. Jeho texty, které se týkají mimo jiné populismu, protože to je takové velké téma, tak můžete číst například na stránkách časopisu Reflex, kde postupně jsou jeho reflexe různých voleb v našem okolí, takže myslím, že velice brzy tam bude i třeba reflexe rakouských prezidentských voleb, což je zase jeden z takových zajímavých příspěvků do té dnešní diskuze o střední Evropě. Já už nebudu dlouho zdržovat a předám slovo prvnímu panelistovi, a tím je Vít Hloušek. Tak dámy a pánové, vám přeji příjemné odpoledne, děkuji za představení, děkuji za možnost podílet se na organizaci takovéto konference. Tématem, které já jsem měl zpracovat tady pro toto naše dnešní setkání, bylo téma osoby a osobnosti středoevropského populismu. Když jsem viděl seznam
lidí, kteří budou vystupovat po mně, odborníků, kteří se fenomény spjatými s populismem zabývají velmi detailně a velmi hluboce, tak jsem se rozhodl směřovat vlastně to svoje úvodní vystoupení jakýmsi obecnějším způsobem a pokusím se samozřejmě dotknout toho, jaké osoby a osobnosti máme zde ve střední Evropě mezi populisty k dispozici, ale hlavně se pokusím ukázat určité prostředí nebo možná podhoubí, ve kterém vlastně se takřka přirozeně daří trendům, které vlastně zvyšují populistické chování v současné středoevropské politice. Problém číslo jedna je samotný pojem populismu. Já jsem přesvědčen o tom, že na tento fakt narazíme ještě mnohokrát během dnešní konference. V jistém slova smyslu prostě platí, že populismus je pojem, který žije svým vlastním životem, není omezen pouze na nějakou analytickou kategorii nebo koncept sociálních věd a jako takový má samozřejmě velmi proměnlivý a velmi komplikovaný obsah. Zaprvé existují pokusy definovat populismus jako určitou specifickou ideologii, které ale v evropském kontextu nedopadají příliš šťastně, protože nejsme schopni nakonec se shodnout, co by vlastně mělo být nějakým jejím minimálním obsahem. Trošku jiné by to bylo, kdybychom se bavili o politice třeba v zemích Latinské Ameriky, kde ten pojem populismu funguje přece jenom trochu jinak. Takže já bych možná spíš tady plédoval pro to, abychom populismus vnímali spíše jako určitý specifický styl politiky. A teď je ale samozřejmě otázka, jak přesně ten styl populistické politiky definovat, respektive co všechno do něho počítat a co už, jak si říci, že je za hranice této definice. Totiž ten populismus může chápat v širokém a v úzkém slova smyslu. V širokém slova smyslu není vlastně problém říct, že v podstatě veškerá demokratická politika je aspoň trošičku imanentně nebo prostě bytostně, chcete-li, populistická. Nedokážete udělat nějaký rozumný volební výsledek, aniž byste nebyli aspoň trochu populističtí, ale je zřejmé, že takto široké pojetí populismu nemá příliš velkou cenu, pokud ho chceme vnímat jako nějakou analytickou kategorii a tím pádem bude potřeba ten populismus vymezit úžeji. To já naštěstí dělat nemusím, protože po mně bude následovat kolega Havlík a ten se tady tohoto úkolu za mě zhostí. Ale jenom bych předeslal, že tak, jak já budu v té své prezentaci používat pojem populismus, tak se budu vztahovat k tomu úzkému pojetí, které bychom velmi zjednodušeně mohli charakterizovat tak, že populistická politika je taková, která staví jakousi přehradu mezi my, dobrý, prostý, hodný lid a oni zlí, špatní, skorumpovaní, jakýkoliv jiní nezdární politici. Toto bude to pojetí, užší pojetí populismu, s kterým tady budu pracovat. Je potřeba říct, že populismus samozřejmě není nějaká záležitost, která by se týkala pouze okrajů politického spektra. I v tom užším pojetí, i v té zásadní základní definici populismu najdeme celou řadu prostě prvků populistického chování, i u velmi dlouhodobě působících, velmi zkušených, velmi mainstreamových politiků. Já tady promítnu pouze několik fotografií. Jo. Věřím, že nějaký obrázek si uděláte sami. Tady tento gentleman, to je Janez Janša, jo. Představitel slovinské mainstreamové pravice, člověk, kterému Slovinsko jako poměrně mladý stát na mapě Evropy vděčí za mnohé a který prostě z řady různých důvodů postupem času do své politiky přimíchával stále více a více různých populistických fenoménů. Ty další tváře, které tady ukážu, budete znát určitě lépe. Nemusíme chodit úplně daleko za hranice České republiky, abychom měli takový typický jaksi příklad velmi, velmi populistického stylu v politice, která by se ale v jistém slova smyslu dala označit jako mainstreamová. To platí pro levici, tak to platí i pro pravici. Polská pravice a její čelná osobnost, kterou zde vidíte, tak taky jako na něm by se dala celá řada těch populistických figur a stylotvorných prvků analyzovat a najít. Ale platí to pochopitelně i pro současné Maďarsko a platí to pochopitelně i pro současnou Českou republiku. A těch představitelů bych mohl jaksi promítat celou řadu a udělal bych z toho svého příspěvku kino. To nicméně dělat nebudu a pokusím se spíše popsat to, o čem jsem mluvil, že bude jádrem mého referátu. Jakási situace, trendy,
které můžeme v současné středoevropské politice pozorovat a které podle mého názoru, když vlastně se složí, když působí vzájemně se posilujícím způsobem, když působí ve stejném čase a to oni působí, tak představují velmi dobrou půdu pro rozšiřování a zintenzivňování populistického stylu, používání populistického stylu ve středoevropské politice. Zaprvé budu hovořit o protestních stranách, jak těch v uvozovkách starých, ve smyslu už nějakou dobu existujících, působících v politických systémech středoevropských států, tak se ale také podíváme trošičku na ty nově vznikající protestní strany, na to, co bychom mohli označit za různá antipolitická hnutí, hnutí, která staví svůj politický imič na tom, že prostě deklarují, že primárně hlavně, ale nejsou politici, dělají něco trochu jiného, buď vstupují do politiky. Samozřejmě se musíme podívat i na politický extremismus, samozřejmě se musíme podívat i na to, jak fenomén politických podnikatelů postupem času nabývá na intenzitě ve státech střední Evropy. No a domnívám se, že takovým jevem, který nemůžeme úplně ponechat stranou, je i personalizace politiky. Tak, jak se prostě postupem času, a to je trend, který třeba v české politice je přítomen minimálně 10 let, pokud ne více, jak se vlastně přesouvá pozornost z kolektivních aktérů politického jednání, z politických stran na ty jejich čelné představitele, ty špičkové politiky, předsedy, špičkové kandidáty, jak se vlastně personalizuje vytváření vazeb mezi stranami a mezi voliči, tak to je taky podle mého názoru docela důležitý fenomén, který vede k nárůstu populismu. Tak nejdřív na ty věci, které asi známe už dlouhodobě, už z 90. let, bez nároku na kompletnost tady tohoto výčtu. Já jsem si pro účely té své dnešní prezentace střední Evropu definoval jako Vyšehradskou čtverku a přidal jsem si k tomu Slovinsko, protože tam je celá řada zajímavých jevů, na které je možno taky poukázat. Tak pokud bychom vlastně se bavili o aktuální situaci krajní pravice a krajní levice ve střední Evropě, tak vidíme, že jsou státy, kde máme spíše dlouhodobě tradičně silnější krajní levici, jako třeba v případě Komunistické strany Čech a Moravy. Zajímavý je ten slovinský případ té koalice Združené levice, protože tam kromě řady různých specifických proudů najdete opravdu i politiky, kteří vlastně nějakým způsobem se snaží vytvářet jakousi moderní krajní levici, podobnou tomu, co je třeba v Řecku nebo co je třeba ve Španělsku. Asi mediálně známější jsou případy těch krajně pravicových stran. Úsvit, ať už se jmenuje jakkoliv a bude se do budoucna jmenovat jakkoliv, Maďarský Jobbik, Slovenská národná strana, Ľudová strana naše Slovensko a tak dále. Samozřejmě, že řada tady těchto krajně pravicových i krajně levicových stran aspoň částečně různé populistické apely používá a uvidíme, že některé z těchto stran bychom mohli označit za populistické v tom smyslu, v tom užším slova smyslu, populismus jako jejich základní strategie, základní komunikační taktika ve vztahu k voličům a ve vztahu k veřejnosti. Dalším rysem, který bych tady chtěl jenom prostě zmínit, jakýsi výčet, který bude potom doplněn, okomentován mými kolegy, to jsou ty strany, které bychom mohli opravdu i v tom užším pojetí, nejužším pojetí označit jako populistické. V tom širším slova smyslu bychom tady mohli promítnout prostě volební výsledky. Jo, ale v tom úzkém pojetí je potřeba to trošičku diferencovat. Z nedávné minulosti české jistě pamatujeme Věci veřejné, zřejmě nějakou dobu ještě nám tady vydrží ANO, rovněž Úsvit by z hlediska jeho kampaně mohlo být označen za čistě skutečně populistickou stranu. V případě Maďarska, kromě Jobbiku, to je ještě strana, která dneska už neexistuje, ale byla zajímavá, protože ona spojila populismus s environmentální strategií, se zelenou politikou. Je to něco, co by zejména někteří jaksi levicově orientovaní političtí teoretici považovali za takřka nemožné. V Maďarsku se to podařilo. Jo? Lehet máš a politika LMP maďarská prostě dokázala spojit i toto. No a pak tady máme strany nové, vzniklé po těch posledních volbách v Polsku nebo v působící prostě už trošku dlouhodobě na Slovensku. Můj favorit mezi nimi je Sme rodina. Jo? To je opravdu něco, co je velmi, velmi svérázné a co možná je spíš prostě dobré podrobit etnografickému výzkumu, jo, než nějakému jako čistě politologickému. Nicméně za populistickou stranu bychom ji mohli označit. Já jsem konzultoval
Jestli něco z toho Slovinska bychom mohli označit za čistě populistické, a konzultoval jsem to s různými slovinskými politologi, odborníky, a odpověď byla taková: buď tam dej všechno, jo, všechny strany, které jsou v aktuálním slovinském parlamentu, nebo tam nedávej nikoho, jo, protože ta porce populismu je zhruba podle nich rovnoměrně rozprostřena po celém slovinském stranickém spektru. Co ovšem považuji za dlouhodobě nebezpečnější fenomén, než je celý ten skutečný populismus a než je vlastně i krajní pravice a krajní levice ve současné střední Evropě, jsou političtí podnikatelé a strany, které bychom mohli označit jako strany firmy, strany, které vlastně jednak bývají prodlouženou rukou určitého ekonomického podnikání do sféry politiky a jednak vlastně do toho, jak jsou strany organizovány, jak vnitřně fungují a jak fungují také ve strategii komunikace s voliči a s veřejností, prostě přetahují do politického diskurzu prostě čistě ekonomické principy řízení, manažerského řízení a tak dál. To není úplně zdravé a je jaksi, toto je možná nejproblematičtější rys aktuální středoevropské politiky, že ona se začíná v řadě ohledů blížit tomu, co známe už dlouhou dobu z Pobaltí, ze států jako Litva, Lotyšsko a Estonsko, že totiž ti političtí podnikatelé začínají tvořit velmi podstatnou součást různých částí stranických spekter těch zemí. Zase, já ten přehled nebudu prostě komentovat, jenom poukážu na věc, že dobře, v rámci států střední Evropy tradičně se prostě mělo za to, že zejména Slovensko je a Slovinsko jsou dvě země, které jsou poněkud méně stabilní. Mělo se za to, že ale v České republice, v Maďarsku a v Polsku se vlastně už někdy v průběhu 90. let dotvořily základní kontury toho stranického systému, sformovali se stabilní dlouhodobě působící hráči, jejichž pozice a volební podpora v tom stranickém systému je předvídatelná a ukazuje se ale, že bez ohledu na to, jestli tady byla tradice spíše takových menších volebních zemětřesení jako ve Slovinsku nebo na Slovensku, a nebo spíše stabilnějšího vývoje stranického systému, tak ty aktuální poslední, předposlední parlamentní volby ve všech těchto státech vlastně přinesly poměrně podstatné překreslování stranicko-politické mapy. A na tom překreslování poměrně výrazně právě vydělávají různí političtí podnikatelé a různé ty politické podnikatelské strany. Ne všechny jsou úplně úspěšné, ne všechny jsou, možná dokonce některé tak nejsou ani myšlené, ale i ty, co tak byly myšlené, ne všechny dokážou dlouhodobě přežít. Věci veřejné, že jo, to známe, o tom nemusím mluvit, ale podobně se to vlastně stalo i v případě Januše Pajkota a jeho strany, která prostě docela zazářila v polských volbách v roce 2011. Uvidíme, jestli těm dvěma polským stranám novým, Kukiz 15 a Novočesna, což bychom asi mohli do češtiny přeložit jako moderní, jestli se jim prostě podaří dlouhodobě v polské politice zakotvit. Zdá se, že se to docela dobře daří Richardu Sulíkovi, zdá se, že se to daří Igoru Maťovičovi, Kolár nevím, to uvidíme, ale velice ilustrativní je v tomhletom slova smyslu Slovinsko. Slovinský stranický systém se v podstatě zhroutil. Jestli máme pocit, že v České republice zažíváme turbulence, tak je to pořád ještě něco, co ve srovnání s tím slovinským vývojem let 2010-2014 je ne úplně procházka růžovým sadem, ale je to pořád ještě jaksi vysvětlitelné, předvídatelné a čitelné. A tam se vlastně v průběhu těch dvou voleb parlamentních vynořila celá řada vlastně nových stran, některé přežily, některé ne, ale v zásadě všechny ty nové strany nastoupily cestu budování nějakého modelu politického podnikatele a strany firmy. Jo? Je velice pravděpodobné, že se prostě některé z nich mají docela dobrý šanci na to se etablovat, a bude zajímavé sledovat, jestli se potom prostě v uvozovkách nějak normalizují, jestli ten model strany firmy opustí, začnou budovat něco jiného organizačně, anebo jestli na tomhle tom budou pracovat. Ale každopádně empiricky s objevením se těch stran firem je jednoznačně spjatá prostě populistická strategie, populistická politická komunikace, a to nejenom v období jaksi volebních kampaní. No a teď se na to podívejme, teď je to kouzlo, jo. Blbý je, že vlastně všechny tyhle fenomény fungují v jednom prostoru a v jednom čase a vzájemně se posilují. Tady tohleto je taková velmi neumělá, nic lepšího neumím, skupina množin, kdy ta jedna množina, ta červená, že jo, označuje extremisty,
Tuším, že ta modrá označuje populisty, no a ta zelená označuje ty podnikatelské strany. Jo? A teď se na to podíváme, začneme tam ty strany sázet. Tak tady máme nepopulistické, nepodnikatelské extremisty. Jo? Naše KSČM prostě dobře trpí některými necnostmi a naštěstí netrpí těmi ostatními. Podobně Slovenská národní strana, řekl bych, že i Lidové Slovensko by do této kategorie mohlo patřit a určitě ta koalice těch neomarxistů ve Slovinsku. Jo? To neznamená, že nejsou nebezpeční, jsou, jo? Ale jsou v vozovkách jenom krajní nebo extrémní, to známe, jo? S tím si umíme poradit. Teď je další kategorie stran, které jsou buď na krajní pravici, jako je Jobbik, a zároveň ale jsou prostě, jsou prostě čistě populistickými stranami. Tohle to je podle mě kategorie, která má určitý potenciál pro další rozvoj v řadě středoevropských zemí a uvidíme ale, že to může být ještě komplikovanější. Potom jsou tady ty populistické nepodnikatelské strany Smer, LMP a potom je tady tohle. Jo? My v České republice jsme určití průkopníci vývoje, protože jsme tady dokázali být krátce, mít politickou stranu, která dokonce se dokázala dostat do parlamentu a která je zároveň extremistická, zároveň populistická a zároveň vlastně funguje jako business firm party. Jo, jako strana podnikatelů. To je benchmark. Jako, jo? A myslím si, že existuje reálné nebezpečí, že stran podobných charakteristik by mohlo ve střední Evropě přibývat. No a abychom ten obraz nějak doplnili, tak pak tady máme vlastně populistické podnikatelské strany. Ano, Věci veřejné, Cookies, co to tam je, Olano, myslím, jsme rodina. No a pak už máme jenom prostě čisté podnikatele, to jsou ti Slovinci. Jo, tam oni to vzali, že to je prostě nejjednodušší cesta, jak založit stranu, proniknout do parlamentu, tak to uděláme jako firma. Jo, nebudeme se nějak příliš zalamovat s budováním nějaké členské základny, nedej bože nějaké územní teritoriální struktury a podobných věcí. Uděláme to v Lublani, v některých případech uděláme to na bázi třeba zaměstnanců několika mála fakult prostě Lublaňské univerzity a tak dále a tak podobně. Takže vidíte, že opravdu to, ten počet vlastně těch stran různě kombinovaných těchto nepříjemných neúplně příjemných vlastností narůstá. A tohle to všechno je vlastně prostředí, ve kterém skutečně není realistické očekávat, že by ten populismus zmizel, nebo že by byl oslabován jako prostředek, jak je vedena a komunikována dnešní politika. No, jaké jsou proto důvody? Mám ještě chvilku. No, tak zaprvé, něco, co bychom mohli označit jako prezidencializaci stran, to není úplně šťastný termín. Tak já ho uvádím v úvozovkách. Představte si pod tím vlastně posilování tendence směrem k personalizaci stranického vedení. Najednou ta osoba vůdce nebo několika málo elitních politiků je důležitější než celá ta strana dohromady. A zároveň ale tady ten úzký štáb, to vedení strany, ten předseda nebo předsedkyně, ti lidi kolem něho, vlastně začínají mít opravdu rozhodující slovo v rámci toho, jak ta strana funguje dovnitř. Centralizace moci uvnitř strany. Když bychom se podívali na trendy, které ukazují vlastně nepersonalizované a personalizované strany, tak vidíme, že vlastně ve všech těch třech zemích podíl těch personalizovaných stran tu více, tu méně, nicméně jednoznačně narůstá. Jo? A zase, když prostě skoncentrujete kampaň a vedení strany na jednu konkrétní osobnost, tak logicky prostě to vede k většímu využívání populistických strategií. Ale za to samozřejmě můžou taky voliči, za to nemůžou jenom politici. Politici do značné míry odpovídají tomu, co ti voliči vlastně, nebo co si myslí, že ti voliči chtějí slyšet a jak ti voliči se chovají. Tady už mám data pouze za Českou republiku. Když se podíváte, jak vlastně se vyvíjel zájem nebo nezájem o českou politiku, tak je prostě prokazatelný fakt, že ten zájem začal růst spolu s nárůstem toho populismu v české politice. Jo, tam ta časová souvislost je celkem zřejmá. Já vím, že ta čísla pořád nejsou nijak impresivní, ale je to docela důležitý faktor, který bychom měli vzít taky v úvahu. Nemůžeme všechnu vinu v úvozovkách za populizaci středoevropské politiky házet jenom na politické elity. Další věc, politické strany jsou zkorumpované. Je úžasné, že mírný nárůst lidí, kteří si to nemyslí, je v souvislosti s objevením se stran podnikatelských. Jo, to je jako aspoň přinejmenším logický paradox, jo? Možná ne empirický, ale možná logický paradox to je. To stejné, jo? Strany se zajímají jen o zájmy svých členů, ne o zájmy veřejnosti nebo něco, co by mohlo být jako veřejné blaho. Zase vidíte prostě, jak to lehce začíná růst po tom pádu po roce 2008, takže ono svým způsobem se dá říct, že vlastně ti voliči jakoby to snad aj trochu chtějí. Jo? Tak,
Jenom tady takhle slabě strany, prostě taky problém těch tradičních stran, že nedokázali zakořenit ve společnosti. Volatilita je fenomén, který vlastně znamená změnu preferencí voličů, přebíhání od jedných voleb ke druhých. V jedných volbách jsem volil stranu A, ve druhých volbách jsem volil stranu B. Pokud jsem to udělal, tak jsem zvýšil celkovou volatilitu toho systému. Vidíte, že ve střední Evropě ta volatilita prostě má samozřejmě různý průběh, ale celkově až někdy do toho období kolem roku 2010 měla tendenci klesat. Vidíte, že potom v roce 2010, to jsou ty zhruba šesté, sedmé volby v řadě od prvních, vlastně druhých nezávislých voleb, tak ta volatilita zase narůstá. Jo? Ta neschopnost vlastně stran zajistit si dlouhodobější přízeň voličů, zajistit si nějaká silnější voličská jádra, to vytváří prostředí, kde se daří prostě různým projektům a nejrychlejší projekt prostě komunikovatelný na voliče je samozřejmě projekt, který využívá populismus. Tady je to vlastně všechno potom shrnuto, kombinace volatility a proměn stranického spektra. Vidíme, že skutečně český stranický systém je v pohybu, že zde převažují nové strany, že poměrně vyšší než v minulosti je počet hlasů odevzdaných stranám, které se ani třeba nedostaly do parlamentu. A celkově zase prostě můžeme říct, že čím méně to prostředí je stabilní, tak tím větší šance je pro různé prostě populistické projekty. Tím bych s dovolením skončil. Děkuji vám za pozornost a těším se na to, jak to moji kolegové rozvedou. Já děkuji Vítu Hlouškovi a předám slovo Vlastimilu Havlíkovi, který bude hovořit na téma populismus od ideologie k politické strategii. Dobré odpoledne. Já v prvé řadě děkuji za pozvání, účastníci tady té úžasné, aby jsme účastnili tady té úžasné konference. A ten můj příspěvek vlastně tak trochu se vrátí zpátky, jo, oproti tomu, o čem mluvil Vítek, to znamená, já se budu věnovat ještě trochu více, jo, v obecné rovině populismu a vlastně ten můj hlavní cíl je představit, ukázat vlastně hlavní problémy, kterým čelíme my, kteří se snažíme zkoumat ten populismus nějaký populistické politické strany nějakým způsobem systematicky. A začnu vlastně dost jako pesimisticky, ale skončím trochu i optimisticky, ukážu, že vlastně ten populismus jakkoliv možná, mohlo i vyplývat z Vítkovi přednášky, nemusí být tak šíleně těžké zkoumat. Zároveň se také v tom svém příspěvku nakonec vrátím k tomu kontextu střední a východní Evropy. Vlastně o něm též, nebo především tady ta konference by měla být. A svým způsobem si dovolím říct, že i trochu, nebo že potom na mě navážou ti další prezentující. Tak vlastně ještě se vrátím tady zpátky. Ta moje prezentace v podstatě se bude věnovat především problémům spojeným výzkumem populismu a v podstatě určitým řešením, které ta stávající akademická debata nabízí. To znamená, shrnu i to, co bylo, jakým způsobem vlastně populismus je konceptualizován, a pokusím se vlastně možná i tu další debatu nějakým způsobem kontextualizovat. A jsou takové tři v zásadě výzvy, které se týkají výzkumu populismu, kterým vlastně my čelíme při zkoumání populismu. A v zásadě, když bych trochu přehnal, tak jakýkoliv článek věnující se populismu bychom mohli začít tak, že si nahrajeme do počítače takovou šablonu a úplně první věta, která tam bude už jako dopředu nahraná, bude, že prostě zkoumat populismus je těžké a že se jedná o prostě termín, který je velice, velice těžké nějakým způsobem zachytit. Jo, a skoro fakt každý článek tady tím způsobem začíná, je to takové jako povinné vlastně. Jo. Už by se to moc nemuselo psát, ale každý to pořád ještě dělá.
A jsou vlastně tři důvody, které s tím souvisí. První z nich vlastně nastínil svým způsobem už Vítek, a to je vlastně vnímání populismu v tom veřejném mediálním diskurzu, ale vlastně i v politické soutěži. Je to věc, která na první pohled vlastně pro nás jako politologi by nemusela být tak zajímavá, protože my svým způsobem můžeme chtít být zavřený v takové té pověstné slonovinové věži, ale to my vlastně nechceme. Že jo? Čím dál tím více i mluví o určitých, prostě je to důležitý dopad politologie na tu sociální realitu, ale to, jakým způsobem populismus je vnímán v tom mediálním veřejném diskurzu, je prostě komplikující, protože, jak ukážu, je vnímán dost nešťastným způsobem. Další věc je akademický výzkum populismu, který dříve také příliš nepomáhal, protože nebyla příliš velká shoda na tom, co populismus je, což trofnu si říct, do určité míry je překonáno. Zatímco 10-15 roků zpátky se konaly konference o tom, co vlastně populismus je, dneska svým způsobem už jako zkoumáme populismus a víme, ten koncept je nějakým způsobem dobře stanoven. No a další empirická výzva populismu, o čemž vlastně taky mluvíte, to znamená, je to určitá pestrost populistických stran. Tak. Populismus mediálním a veřejném diskurzu. A problém je, že populismus v médiích, v tom, jak bývá vnímán veřejností, jak bývá vnímán vlastně i politickými aktéry, má obrovské množství vlastně denotátů. Jo? Je naprosto velikánské množství jevů, které bývají popisovány jako populistické, jo? Které mají přízvlastek jako populistický. Můžeme začít politikou nesplnitelných slibů. Jo? To je prostě populistické. Neslibujte tohle, to nemůžete splnit. Jo? Nebuďte tak populističtí. Je to taková líbivá politika. Jo? Zalíbit se prostě za každou cenu, bývá to značeno jako populistické. Rozhazovačná politika. Jo? Slíbíme 13. důchod, to je populistické. Manipulativní argumenty demagogické, jo? To je populismus. Další věc, xenofobie. Jo? Vy prostě jste proti migrantům, nebuďte populističtí. Jo? Extremismus, často také spojován s populismem. Jinými slovy řečeno, pokud se podíváme na mediální debatu, na veřejné vnímání populismu, tak je velice těžké vůbec zachytit celou řadu významů, které v podstatě vedou k tomu, co bývá nazýváno v podstatě conceptual stretching. Protože ten populismus, pokud bychom jej vnímali tak, jak je měla mediální debatě, tak z hlediska analytického v podstatě není moc použitelný. Jo? Prostě je to celá řada věcí, pro něž bývá používána jako synonym populismus. Pokud bychom se chtěli podívat na nějaká empirická data, nádherný článek Tima Baila, Paula Tegerta, Frankesla o mediální debatě, o mediální pokrytí, respektive významech populismu ve Velké Británii, podobně Ilze Barce v Lotyšsku, podobně, jako je to ještě v procesu s kolegou Spáčem, zkoumáme tu debatu v České republice, v podstatě všude je to stejné. Další problém s tím veřejným vnímáním populismu je, že má a z hlediska vlastně akademického výzkumu, že v té mediální debatě, ale vlastně i v rámci politického soupeření má a priori negativní konotaci. Jo, ten termín má nějaký normativní význam, což stěžuje též badání toho populismu. Jo. Pokud jste označeni jako populista, je to automaticky vnímáno jako nálepka, jako negativní věc, jak v mediální debatě, tak v rámci politického soupeření. Jo, to je samozřejmě problematické z hlediska výzkumu populismu. Určitou výjimku v tomto ohledu představovali třeba Timo Soini ve Finsku nebo Robert Fico, kteří svého času v podstatě hrdě prohlásí, jsou populisté, protože v podstatě dělají politiku pro lidi. Jo, ale tím vlastně úplně až tak nepomohli. Je to problematické, ale myslím si, že politologie v tomhle ohledu by mohla mít celkem důležitou roli nějakým způsobem v podstatě nasměrovat nebo kultivovat tu debatu, protože, jak ukážu, ten nedávný akademický výzkum, který je do značné míry založený na zkoumaných empirických příkladech populistických politických stran, dospěl k
určité zhodě na tom, co to vlastně ten populismus je, celkem dobře vymezeném termínu. Na začátku tohle úplně jednoduché nebylo. Ještě v roce 2000 Paul Tegert hovoří o takové té podivné až kluskosti toho termínu. Je to spojeno i s různými přístupy ke zkoumání populismu. Populismus bývá vnímán jako politická strategie, určitá organizační forma, typicky spojená se silným lídrem, spojená třeba s masovým hnutím, což je věc teda typická spíše pro latinskoamerický populismus, nebo bývá často vnímána jako politická komunikace, jako určitý styl, jo, spojený třeba s tou právě libivou politikou demagogii. Problém tady těchto dvou přístupů je nicméně v tom, že moc nemůže posloužit jako takový delimitující, jako v podstatě klasifikační znak, protože celá řada politických stran, programově různorodých a nenutně právě vlastně populistických, je založena na silném lídrovi, na třeba případně na tom nějaké masové mobilizaci. Celá řada, skoro všechny politické strany používají svým způsobem demagogickou retoriku a prostě pro ten výzkum populismu to není ideální. Jako nejvíce nosná se mi jeví, je to převažující trend, jo, v tom výzkumu populismu je vnímání populismu jako politické ideologie. V podstatě tady tento trend nastartoval Svintesen Kasmude v roce 2004, velice hezky rozvedl tento přístup Ben Stanley ve svém textu v roce 2008. A i potom další autoři prostě dospívají tomu v návaznosti na výzkum populismu jako té politické ideologie, že existuje něco jako takové společné znaky, jo, které sdílejí vlastně populistické politické strany. Základem tady toho pojetí populismu, které skutečně nakonec velice hezky vymezuje celkem jasně definovanou skupinu politických stran, mající tady tohle společnost. Znamená vnímání populismu jako ideologie, která vnímá společnost rozdělenou mezi čistý lid a ty špatné, korumpované, nekompetentní, sobecké, prospěchářské politické elity, a to je vlastně nějaký druhý důležitý prvek, vnímají politiku tak, že by měla být vyjádřením té všeobecné vůle lidu. Tady je důležité to, že naprosto klíčový prvek v tom hraje pro ty populisty hraje konstrukce toho sporu mezi elitami a mezi tím lidem jako naprosto klíčového sporu ve společnosti. Není to spor mezi pravicí a levicí. Není to spor založený na, řekněme, sekulární politice, náboženské politice. Není to spor založený na nějakém konfliktu třeba město-venkov. Tu klíčovou roli v té populistické retorice nebo diskurzu sehrává ten střet mezi údajně skorumpovanými, etablovanými stranami a tím čistým lidem, který je pochopitelně reprezentován tou politickou stranou. Pokud bychom rozložili tady tu v podstatě definici populismu, tak můžeme mít takové čtyři prvky. Lid a elity jsou vnímány jako homogenní a též antagonistické elity. Homogenní znamená to, že je to, že mezi těmi etablovanými elitami není rozdíl. Jo, i v tom českém kontextu, pokud se podíváme na retoriku jak věcí veřejných, že ano, tak nebyl moc rozdíl, jo, mezi sociální demokracií, ODS, protože všichni jsou špatní, jo, všichni etablovaní politici jsou špatní, skorumpovaní a tak dále. Na druhé straně je ten lid, který je podvedený a tak dále. Ani u toho lidu nejsou vidět příliš jaksi rozdíly. Pro populismus není důležité rozlišovat uvnitř toho lidu. Potom je ten anti-establishmentový apel, který se zmínil. Důležitá je to už ta morální dimenze toho střetu mezi elitami a lidem. Nejde o nějaký běžný politický střet, ale je tam zdůrazňována ta stránka
podstatě spojená skutečně s morálními kvalitami politiků na jedné straně, kteří jsou špatní, a na druhé těch etablovaných politiků, a na druhé straně lidu, který je vnímán jako dobrý. No a samozřejmě důsledkem v podstatě tady této retoriky je snaha obnovení suverenity lidu, která byla ukradena těmi etablovanými politickými stranami. Problém potom nicméně trochu je, že tady tento, řekněme, diskurs nebo ideologie je uchopována celou řadou různorodých aktérů. I tohle přispívá k jakési nejasnosti vnímání populismu. Já jsem tady uvedl pár příkladů dost protikladných politiků, nenutně ze střední Evropy, Pepe Grillo v Itálii, v skutku svérázná osobnost, v Levodole, Wachtmeister, Nová demokracie ve Švédsku, zase krajně pravicová politická strana, stejně jako Timo Soini ve Finsku, v úžasné Čepici, vedle něho Alexis Tsipras, to je ale zase levicový politik, jo? Zase radikálně levicový, ale populistický politik, Viktor Orbán, především posun Fidesu v posledních letech čím dál tím více i přibližuje také populistické retorice, ale taky zase takové trochu zvláštní, jo? Spojené neúplně s nějakou radikální, krajně pravicovou politikou, ale s specifickou nacionální, konzervativní ideologií. No a Tomio Okamura je další zajímavý příklad původně možná něčeho, jako co bychom mohli nazvat čistý populismus, bez nějakého jasného ideologického vyjádření, později příklon ke krajní pravici. Jinými slovy řečeno, můžeme si to empirickou různorodost populistických stran ukázat na takové v podstatě klasifikaci, možná typologii, a která ukazuje vlastně v tom reálu různorodost pojetí populismu. Na druhou stranu pořád tam zůstává. Jo? To jádro, o které se mluví, je pořád stejné. Je to ten střed elit a lidů, jenom jsou pokaždé definování trochu jiným způsobem. Na jedné straně můžeme mluvit o populistické krajní pravici, to se mluví nejvíc, Národní fronta ve Francii, Vlámský blok, Ataka v Bulharsku, Sládkovci, jo, v České republice, dříve. Ten lid je chápán jako národ, jo, v tomto ohledu, jako etnická nějaká entita, s tím, že nepřítel, který je samozřejmě velice důležitý pro ten populismus, je kromě elity v tomto případě, jsou imigranti, etnické menšiny a tak dál. Takovouto hostitelskou ideologii, se kterou populismus se velice snadno kombinuje, i v tomto případě nativismus, jo? Řekněme vyhrocený nacionalismus. Nalevo populistická krajní levice, jo? Ten lid je vnímán tentokrát jako pracující třída. Často těch 99% běžných lidí vedle toho procenta bohatých, těch oligarchů a tak dále. Ten lid je vykořisťovaný samozřejmě těmi kapitalisty, vnější nepřítel v podobě imperialistů, vnitřní bankéři a tak dále. Jo, tou ideologií, se kterou je populismus kombinován, socialismus. Potom to není příliš jako častá skupina, něco jako řekněme neoliberální, spíš ekonomicky neoliberální populismus, lid definován zase trochu jinak, těžce pracující občané, ti daňoví poplatníci, podnikatelé, často na druhé straně byrokratické elity, ten stát, který je příliš intervencionistický, nastavuje příliš vysoké daně. Nádherným příkladem, strana Andersa Langeho třeba v Norsku na začátku 70. let, nebo do určité míry ta kandidátka Pima Fortuyna, více tady můžeme bavit i o nějakých rysech krajní pravice, nebo možná trochu se říci ano na Slovensku, jo, tam byl takový ten liberální, ekonomicky liberální apel. No a potom, a tím se, jak jsem říkal, že se vrátím do střední Evropy, tak můžeme bavit se o něčem, co západní Evropa v podstatě nezažila. Jo? Jsou to politické strany, které nenabízejí nic moc jiného než populismus, než tu vyhrocenou anti-establishmentovou retoriku. Otázka, jakým způsobem ty strany označit. Někdo hovoří o středovém populismu, jako třeba Petr Učeň, jako středový
populismus označit tyhle strany. Na druhou stranu, ona ta středová pozice je spíš jakoby důsledkem nejasnosti nějakého ideologického profilu, takže možná můžeme mluvit o neideologickém populismu nebo čistém populismu, kdy se tím jasným nepřítelem jsou skutečně jenom diskorumpovaní, nekompetentní politici, obyčejní lidé, občané jsou ti, co jsou podvedeni těmi politickými elitami. Příklad, ano, Andrej Babiše, Věci veřejné, Simeonova strana v Bulharsku a případně, a to je výjimka v tom, řekněme, západoevropském prostoru, je právě to hnutí pěti hvězd Beppe Grilla. My tady je potřeba uvědomit si, že vlastně ta italská politika zase nějakým způsobem restartovaná na začátku 90. let v mnohých ohledech připomíná spíš středoevropský prostor, který zase představuje svým kontextem, nestabilitou politických stran, vůbec vnímáním politiky živnou půdu pro vzestup tady toho specifického typu populistických stran. Závěrem, populismu nebo studium populismu čelí různým problémům, snažím se nastínit některé z nich. Je to ta mediální debata, která dost zapleveluje to vnímání populismu. V podstatě, pokud bychom měli vycházet z toho, jak bývá populismus na veřejnosti, tak ten výzkum by nikam nevedl. Protože to konceptuální natahování toho termínu nabývá takového rozsahu, že v podstatě je potom možné označit za populistickou skoro každou politickou stranu, což z mého pohledu není to nejčastější jaksi přístup ke studiu populismu. Na druhou stranu ten výzkum v posledních letech posunul tu debatu celkem jasné shodě nad vymezení toho populismu, o kterém já se mluvím a který si myslím, že by měl být nějakým způsobem komunikován námi i směrem veřejnosti, protože je to užitečná kategorie a možná by došlo i prostě kultivaci veřejné debaty. Problémem výzkumu populismu je empirická pestrost, jo? Protože na jedné straně máme krajně pravicové populistické strany, krajně levicové populistické strany, něco jako středový populismus. Tady v tomto ohledu je zkrátka potřeba odlišovat mezi populismem a tou hostitelskou ideologií. Na druhou stranu vlastně všechny ty strany mají společný ten populismus a má smysl je společně zkoumat. Například z hlediska motivace pro volbu těchto politických stran. Toho skrz nespokojenost s politickou situací a tak dále. To, čeho bychom se my měli držet, a bylo by fajn, kdyby se tohle nějakým způsobem překlopilo právě do veřejné debaty, jakési precizní a vlastně opatrné používání populismu, včetně snahy o určitou neutralizaci toho termínu. Tak, to je z mé strany všechno. Děkuji za pozornost. Tak já děkuji kolegu Havlíkovi a prosím paní docentku Olgu Jarafášovou, která bude hovořit na téma Noví jiní v populistické agendě. Ďakujem organizátorom a spoluorganizátorom za pozvanie i teda v určenie tejto zaujímavej, populárnej témy dnešného semináru. Ja asi v tom mojom príspevku spojím niektoré všeobecné veci, dokonca aj niektoré, ktoré tu už odzneli. Všetci vychádzame z podobných autorov, ale cez to sa budem snažiť ísť čo najrychlejšie s prípadovou štúdiou Slovensko a teda s takým istým špecifickým aspektom, ktorý sa týka aktuálnej populistickej agende v politickom diskurze na Slovensku. Myslím, že to nie je žiadna tajnička, kto sú tí noví iní, noví druhí. Je jasné, že budem hovoriť o utečeneckej kríze.
čo sú tie moje témy, takže na začiatok, tak ako ste už povedali, povinná jazda, hej, niektoré spoločné znaky rôznych populizmov, lebo už aj z tých dvoch predchádzajúcich príspevkov bolo jasné, že populizmov je veľa. Slovensko ako učebnicový príklad výdatného prostredia. Mysleli sme si dlho, že v niečom sme jedineční, neskôr sa ukázalo, že to nie je celkom pravda. Ten vývoj v krátkosti na Slovensku od nacionalistického populizmu cez stredový k tým aktuálnym podobám a opäť späť, konštruovanie inakosti, nový iný a teda čo to všetko znamená, kam smerujeme. K tej všeobecnej časti nechcem nejako opakovať, čo už bolo povedané, je jasné, že ten termín je veľmi nadužívaný a veľmi rozťahaný, proste zaberá široké pole, ťažko sa určia nejaké jeho hranice, kde končí a kde začína niečo iné. Bolo aj povedané o tých publicistických presahoch, čiže pre nás ako analytikov, či už politologov, sociologov je samozrejme ten problém, je otázka, do akej miery je tento koncept produktívny, do akej miery nám prináša nejaké nové poznatky, vysvetľuje veci. Na druhej strane, ako také potvrdenie toho, že je dôležitý, je citát od Kevina Krauseho, že áno, populizmus vysvetľuje, označuje niečo špecifické, čo nevieme inými slovami, inými konceptami pomenovať a teda naozaj musíme s ním pracovať ďalej. Čo vidíme ako taký neduch v mnohých tých analytických prístupoch je to, že dochádza k nejakému prílišnému zovšeobecneniu a extrapolácii z individuálnych prípadov. Tiež už bolo povedané populizmus versus populisti, problém s tým normatívnym charakterom, nejakou tou negatívnou konotáciou, ktorú to prináša. Inak ste spomenuli premiéra Fica, on bol priam hrdý na to, že je označený populista, lebo to znamená populárny, hej? A iní mi závidia, že ja som populárny, tak ma označujú za populistu. A jasné, že tie prejavy a vôbec tie rôzne adjektíva, ktoré populizmu dávame, veľmi úzko súvisí s kontextom jednotlivých krajín, jednotlivých spoločností. Vrátim sa ešte aj k Benovi Stanleymu a k tomu pomenovaniu populizmu ako thin ideology, čiže nie je to full ideology, nie je to, neviem, liberalizmus, socializmus, konzervativizmus, ale je to tenká, úzka ideológia, ktorá musí koexistovať v spojení s nejakými ďalšími ideológiami. No a či existujú spoločné črty, tiež opäť môžeme nájsť viaceré tie prieniky, niektoré už boli povedané, ja by som sa teda zamerala najmä na tú polarizáciu my a oni, ktorá môže vyústiť tiež v rôzne typy oslovenia, hej, môže vyústiť do antielitistického oslovenia, do nacionalistického a podobne. Pozrime sa, dobre, nechajme tú všeobecnú časť a pozrime sa teraz konkrétnejšie na Slovensko, hej, ako nejaký textbook, example, prípadová štúdia, prostredia, ktoré má isté predpoklady generovať populistickú politiku, tie špecifika, možno, že aj môj kolega Grigori Mesežníkov ešte o tom povie viac, rozhodne sme na túto tému veľa publikovali. V 90. rokoch sa ako taký hlavný dôvod toho uvádzali štrukturálne podmienky a hlavne tá etnická heterogenita. Hej, tá prispievala k tomu, že Slovensko ako bolo ako keby nejakou predisponovanou, predefinovanou liahňou nacionalistického populizmu. K tomu sa iste, teda
To a k tomu ještě trojitá tranzícia, kterou sice prešli viaceré postkomunistické krajiny, čiže trh, politický pluralismus, ale aj budovanie národného štátu. Niektorých krajín sa to dotklo viac, niektorých menej. Myslím, že na Slovensku to bolo celkom ako podstatný fenomén. Rôzne historické dedičstvá, hej, ktoré vojnový slovenský štát i s tou marginálnou skupinou svojich prívržencov aj dnes na politickej scéne. Ďalej, chybajúci konsenzus o podobe transformácie v začiatku 90. rokov, kedy naozaj tá cesta nebola, bola tak povediac kontestovaná a zrejme aj z tohto konfliktu vyrástli viaceré teda populistické strany. No, ktoré rôzne nacionalizmy sme na Slovensku zažili? Opäť Kevin Krause, on ich teda rozdeľuje na také dve základné skupiny. Periférny nacionalizmus, teda v zmysle konfliktu alebo deliacej línie štiepenia, centrum, periféria, tiež v rôzne fázy, nacionalizmus proti domácej väčšine, hej, vyústil v rozdelenie Československa proti globálnym inštitúciám, proti inému štátu a teraz tie budovateľské nacionalizmy, jednak zamerané proti domácej menšine, jednak teda menšine, ktorá má svoj štát, menšine tradičnej, menšine, ktorá nemá, a nakoniec aj ten vnútroslovenský nacionalizmus by sa dalo povedať, kedy niektorí Slováci boli označení za lepších a väčších Slovákov a iní za menej. Hej, takže tak toto asi vyzeralo v tom nejakom vnútornom členení nacionalistického populizmu. A teda ešte sa vrátim aj k tej polarizácii a tej dichotomii na ľud a elity. Hej, vlastne keď demos nahradíme etnos, tak sme v prikorení toho nacionalistického populizmu. Čo nasledovalo ďalej a vlastne my sme v tej prvej dekáde tohto tisícročia konštatovali a hlavne sa to teda ukázalo potom vo voľbách v roku 2010, že nastal istý ústup toho klasického nacionalistického populizmu z viacerých dôvodov, ktoré jednak súviseli aj s politickou reprezentáciou maďarskej menšiny, ale aj s tým, že sa nejakým spôsobom tá téma vyčerpala. Čo bolo na Slovensku zaujímavé, a to bol práve ten stredový populizmus, hej, populizmus, ktorý odmietal nejaké jasné ideové zaradenie a ťažil práve z toho, že sa vtlačil medzi dve strany nejakého silného dominantného konfliktu. S týmto pojmom pracoval najmä Peter Učeň, ale aj Pop Eleches. A vlastne to bola aj strana Smer, strana ANO, ešte predtým strana prezidenta Šustera, Sopka, skrátka strany, ktoré odmietali byť napravo alebo naľavo, ale stavali na práve, ako ťažili z tej stredovej pozície. Európa ante portas je taká skrátkovité vyjadrenie toho, že sa ako taký nový cieľ alebo nová téma v populistickej agende objavil aj euroskepticizmus zhruba v tých rokoch 2011-2012 v súvislosti najmä s bailoutom a teda aj finančnou krízou. No a ten záverečný, alebo na teraz teda, populizmus, ktorý dnes je prívlastok podnikateľský populizmus v podobe
najmä teda v takej veľmi jasnej podobe strany Sme rodina Borisa Kollára, už tu bol spomínaný, postavený na tom, je to aj vlastne patrí aj do kategórie tej nepolitickej politiky. Nie som politik, verte mi, hej, prichádzam z podnikateľského prostredia, nejdem do politiky na to, aby som zbohatol, vlastne vytvára nejakú ilúziu toho, že tento politik nemusí byť skorumpovaný, hej, ja už som si dozarobil, idem do politiky presadzovať nejaké témy a teda ukázalo sa, že tento apel je naozaj pomerne hodnoverný. Tá strana získala takmer 7% hlasov je v parlamente. Jej iný profil je úplne nejasný, rozmazaný a teda ďalšie nuancy celebritného a bulvárneho charakteru tejto strany možno pri nejakej inej príležitosti. Dobre, poďme na to konštruovanie iných, lebo myslím si, že áno, vychádzame z toho, že nejakou kľúčovým atribútom toho populistického oslovenia je práve polarizácia my a oni, ale v čom spočíva, ako sa vlastne vytvára, ako funguje a ako sa prejavuje. Ja tu vychádzam vlastne z mnohých prác a z mnohých teórií sociálneho konštruktivizmu, teda to vytváranie nejakej my identity ako sociálneho konštruktu vo vzťahu k identite iných, vymedzovanie sa voči nej a to diferencovanie, ako to othering, veľmi ťažko preložiteľné asi do našich jazykov, vytváranie obraz toho druhého v politickom a mediálnom diskurze. Samozrejme, tí iní môžu byť iba odlišujúci sa, ale tí iní môžu predstavovať aj isté ohrozenie a kde vlastne pracujeme s istou sekuritizáciou toho problému. Konštruovanie inakosti, teda v minulosti tí iní v západnej populistickej retorike reprezentovali, už dlho to boli nové menšiny, hej, boli to migranti, utečenci, neboli to tak, ako povedzme v tých našich stredoeurópskych podmienkach tradičné autochtónne menšiny, avšak ich inakosť bola a ich forma ohrozenia bola komunikovaná najmä ako ohrozenie sociálne, hej, menej, možno aj z dôvodu istej politickej korektnosti, menej sa ten diskurs viedol v rovine kultúrnej, prípadne náboženskej inakosti. Hej, Cass Mude napríklad hovorí, že antisemitizmus a rasizmus sú rozšírenejšie práve v spoločnostiach Strednej Európy, takže môžu byť otvorene súčasťou radikalizácie toho politického diskurzu. No a teraz zo pár ukážok z konštruovania iných v retorike strany Smer a predovšetkým teda slovenského premiéra Fica, tak ako vlastne špičkoval túto diskusiu zhruba od leta minulého roka až do tesne predvolebného obdobia. Hej? Čiže je jasné, že tie skupiny, ktoré by sem prišli, prichádzajú, sú spojené s rizikom tou, ešte teda možno na vysvetlenie týchto obrázkov, hej, toto ukazuje, hej, toto sú nejaké prenosné ploty, zátarasy, ktoré boli zverejnené, prezentované naozaj pár dní pred parlamentnými voľbami, hej, takže ten moment toho ohrozenia naozaj veľmi silne zdôrazňovaný a zaujímavé je, že keďže do veľkej miery išlo o nejaký umelý problém, pretože žiadni migranti na Slovensko neprichádzali, tak z veľkej časti ten diskurs bol sústredený práve aj na tú kultúrnu odlišnosť. Podstatne menej bolo argumentované nejakými ekonomickými a sociálnymi
ohrozeniami. Hej, 3 dni pred voľbami na macedónskych hraniciach slovenský premiér povedal, som človek, ktorý ako premiér videl všelijaké hrôzy, toto nie je hrôza, toto je nebezpečenstvo. Hej, ak neuchránime našu krajinu pred negatívnymi dôsledkami migračnej krízy, zobudíme sa, zistíme, že máme na Slovensku možno veľa ľudí, ktorí cez nás prechádzajú, ale najmä teda rozdielne kultúrne tradície, hodnoty by priniesli bezpečnostné rizika. Treba povedať, že naozaj všetko toto vytváralo istý, nastavilo tú látku dovolenej radikalizácie a dehumanizácie istej skupiny naozaj pomerne nízko, alebo teda tá radikalizácia slovenskej spoločnosti diskurzu bola značná. Čo však bolo zaujímavé, ten efekt na volebný výsledok strany, ktorá s tým najviac pracovala, ktorá to otvorila, ktorá iných konštruovala, bol skôr kontraproduktívny. Volebný výsledok tejto strany sa znížil zo 44,4% hlasov na 28% hlasov. Možno, keby nebolo bývalo, toto by bolo ešte horšie, ale to už sú také špekulácie. Myslím si, že nepriamo táto radikalizácia spôsobila aj horší, slabší volebný výsledok pre všetky tradičné strany, pretože v istej chvíli všetky nabehli na túto retoriku a neriešili autentické problémy ľudí. A samozrejme, tá radikalizácia do istej miery, nehovorím, že to bol jediný faktor, ale otvorila dvere do parlamentu radikálnej extrémnej pravici v podobe strany Ľudová strana Naše Slovensko. No a prečo si to všetko myslím, je táto záverečná tabulka, ktorou ukončím moje vystúpenie. Vidíte, toto sú výsledky exit pólu, kde sa pýtali voličov odchádzajúcich z volebných miestností, čo bol dôvod tej voľby, pre ktorý si vybrali danú stranu. Tak vidíte, že z tých všetkých, neviem, koľko ich tam je, 12, 13, ten problém utečencov a terorizmu naozaj bol tým jedným z tých veľmi slabých motívov. Čiže inými slovami, konštruovanie iných ako iných, ktorí vlastne nie sú súčasťou našej spoločnosti zatiaľ, hej, ako ten problém samozrejme bol prítomný a asi v čom som sledovala, to bolo v Českej republike veľmi podobné, ale ten dosah toho problému, ktorý bol vytvorený v diskurze na životy bežných ľudí, bol vlastne úplne zanedbateľný. Takže ďakujem za pozornosť a teším sa na diskusiu. Ja ďakujem pani docence Ďarfášové a prosím posledního panelistu, toho prvního panelu je Petr Sokol, ktorý bude hovořit na téma populismus, zdroj změny stranických systémů v postkomunistické střední Evropě. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já mám, jako vždy, v pozici posledního nejhorší pozici z toho důvodu, že téměř vše již bylo řečeno, co obsahovala moje původní prezentace. To je první problém. Druhý problém je, že bych měl mluvit minutu, aby jsme dodrželi ten původní harmonogram. Nebo respektive před 4 minutami měla začít diskuze, takže je to ještě daleko horší, takže jsem v mínusu. Já to tedy projdu tak volně a pokusím se poukázat zejména na některé momenty, které tady ještě nezazněly. Hlavním tématem mého vystoupení by mělo být to, jak populismus, který tady byl velmi široce rozebrán z různých pohledů, má vliv na stranické systémy. A to zejména ve střední Evropě.
Já z toho důvodu, že tato konference se věnuje zejména střední Evropě a většinou jsme si to definovali jako Vyšegrád v té klasické nebo Zemanově podobě doplněné o slovinskou u pana profesora, tak budu mluvit o jedné ze tří kategorií populismu. No, viděli jste, že těch kategorizací je celá řada, ale já vyjdu z toho, že je nějaký pravicový, pokud to aplikujeme na politické strany, levicový. Už když jsme viděli ty různé kruhy a tabulky mých předřečníků, tak jste viděli, že mnohdy ty strany byly zařazeny do jiných kategorií u různých přednášících, takže já nebudu, vyhnu se tomu, abych třeba hovořil o tom, zda Slovenská národní strana je reprezentantkou pravicového populismu nebo levicového populismu. Ona používá oboje, jako stranická struktura by mohla být řazena možná také do obou těch skupin, takže já se zaměřím na tu třetí skupinu populistických stran, která je do určité míry specifická pro střední Evropu nebo postkomunistický region, a to, co bychom také mohli označit jako nový populismus, ale co se už dnes v literatuře popisuje buď jako nový centristický populismus nebo centristický populismus, liberální populismus. Já použiji termín, který více rozvedu, který se do češtiny dá přeložit jako anti-establishmentová reformní strana. Je to termín, který pochází alespoň částečně od jednoho estonského autora. My za chvíli uvidíme, proč v Estonsku se na to tolik zaměřují. To jsou tedy strany, které nepatří ani do pravicového populismu, ani do levicového populismu, co se týče stranických struktur. Ať už se ty kategorie překrývají nebo ne. A jsou nějaké tři u Henleyho a estonského politologa Sika, jsou tři podmínky toho, aby nějaká strana splňovala to zařazení do téhleté kategorie ARP, když to budu zkracovat. První je tedy to, že ta strana prezentuje jakýsi reformismus hlavního proudu. To jsem tady už naznačil, to není vpravo ani vlevo, když to zjednoduším. Druhou nezbytnou podmínkou je anti-establishmentový apel vůči voličům. To je v podstatě přeložená ta definice populismu, jak jsme ji tady slyšeli, my a oni, zlí politici na jedné straně a hodný zbytek společnosti na té druhé straně. A potom je třetí podmínka, která není všemi autory, které tu skupinu stran zkoumají, vždy akceptována, a to je záležitost, že ta politická strana by se měla vyznačovat organizační novotou. Když se podíváte do různých publikací na tohleto téma, tak najdete potom v seznamu těch ARP třeba stranu, kterou uvedu, protože ji většina z nás jsme tady z České republiky, tak ji určitě známe a každému nám přijde jasné, že tam nepatří, pokud budeme aplikovat tu třetí podmínku, a to je TOP 09, která, když se podíváte na její vznik a nejste v České republice, tak by se mohla spadat, ovšem nenaplňuje to C-čko. Ono samozřejmě hledání toho C-čka je velmi složité vždycky, protože když se podíváte na některé ty konkrétní strany, tak třeba je slovenská strana Olano organizačně nová? Když byla v těch předcházejících volbách na kandidáce SAS? U toho Olana to asi platí, protože tam je to organizační novota na druhou, když popíšu tenhle ten případ, protože SAS na počátku možná splňovala i tady tyhle ty tři podmínky. Ty ARP, abych zase si šetřil čas, jsou často v politologických publikacích geograficky řazeny tak, že jako první začaly vznikat v pobaltských zemích, a potom je takový velký příklad země, kde se jako první ujali vlády, je Bulharsko, kde to byla ta strana, která se jmenovala Národní hnutí Simona II. Ne, potom se přejmenovali, zůstala jim ta zkratka, ale je to ta strana bývalého bulharského cara.
My ale, když mluvíme o Vyšegrádském prostoru, tak si musíme říci, že ve skutečnosti ty ARP vznikly dříve, alespoň v nějakých případech v Polsku a na Slovensku. Paní docentka už hovořila o té první generaci stran, jednak z SOP, strana občanského porozumění, dnes už ex-prezidenta Šustra. To možná byla strana na jedno použití pro prezidentské volby nadcházející, ale splňovala všechny ty tři podmínky, až možná na to C, protože pan Šustr už měl předtím nějakou stranickou knížku, takže to zase ukazuje jako příklad toho, že ta třetí podmínka je někdy velmi obtížně posuzovatelná. A kdybychom šli úplně do historie, tak asi první parlamentní ARP v našem regionu byla polská strana X, tu si už pamatují jen úplní pamětníci, tam to šlo obráceně prezidentské volby a pak připravivý kandidát pan Tymiňský, který měl kromě polského pasu ještě peruánský tuším a přiletěl a dostal se nejenom v prvních polských svobodných prezidentských volbách do druhého kola, pak ještě do zvuky tady tohoto šoku ho dovedli do parlamentu, protože to byl ten parlament kanapových stran, kde nebyla žádná omezující klauzule, takže ta strana X je asi prapůvodem tady téhleté skupiny stran. U nás historicky první úspěšná Věci veřejné, o tom už tady řeč byla. V Maďarsku pokusy byly, ale končily 0,6-0,7%, takže vzhledem ještě k volebnímu systému maďarskému vždycky mimo parlament, až na tu stranu politika může být jiná, známou pod maďarskou zkratkou LMP, a je tedy nějakým maďarským názvem, který nedokážu zopakovat, ale vidíte, že v tom Maďarsku přichází první úspěch téhleté strany až v roce 2010. Existují úvahy, které tedy zatím nejsou dotaženy do konce a zdá se, že ani nemusí být, zda tahle ta skupina stran není nějakým zárodkem nové stranické rodiny. Ono by to bylo pro kategorizaci strany jednodušší. Na druhou stranu, zase jste tady viděli na těch předcházejících vystoupeních, že ta různorodost je taková, že ten koncept by byl dneska asi zatím stále ještě neudržitelný. Což mimo jiné vede k tomu, že dochází k něčemu, co já jsem si tady ve zkratce pojmenoval jako domestikace těchto stran, kdy oni přijímají někdy krátkodobě navenek víc a někdy se ta jejich nová identita zažije a začínají se řadit k nějaké stranické rodiny. Typický příklad, bulharská strana známá pod zkratkou GERB, což znamená Občané pro evropský rozvoj Bulharska. Tyhle ty strany mají většinou nějakého výrazného lídra, který má nějakou výraznou minulost, tak pan Borisov byl zrovna bodyguardem Todora Živkova, když to řeknu ve zkratce, a úspěšným hasičem při posílání Turků zase zpátky do Turecka, takže to jsou takové jeho dvě silné. A potom byl starostou Sofie, ale to už v rámci jakéhosi konceptu těchto politických stran. Takže tahle ta strana je dneska v Evropské lidové straně a přijala tedy identitu pravicové catch-all party nebo křesťansko-demokratické strany, chcete-li. Další příklad je Estonská republika, která šla v podstatě stejným směrem. To, co už tady také zaznělo a to, co z dnešního pohledu může působit jako velmi překvapivé, je, že v podobné situaci té ARP, až zase na minulost pana Fica, byla strana Smer, kde zase starší z nás si pamatují, že ona se původně jmenovala Smer třetí cesta, a nebudu to více rozvádět, protože paní docentka tady už o tom hovořila. Do určité míry je příklad strany, která je dnes považována za eurorealistickou, liberálně konzervativní, a to je SAS, která taky ten její začátek nebyl tak vyhraněný, i když tam možná libertarianistický program a tak podobně. To je, myslím, úplně krajní případ, ne ta její současnost, ale ten její začátek. U nás za příklad těchto stran, které se snaží domestikovat, použili tenhle ten pracovní termín,
tak určitě ano 2011 se alespoň navenek hlásí k liberální stranické rodině. Není úplně jasné, zda v tom bude pokračovat, zda půjde jakousi cestou strany, která v západní Evropě něco podobného podstoupila, tedy Forza Italia Berlusconiho, nebo majitel té strany zvolí nějaký jiný postup. To je samozřejmě otázka a souvisí to tady s tím, že ano, 2011 je tou typickou stranou v rámci jiné kategorizace, kde se hovořilo o podnikatelských politických stranách. Paradoxně podle mě zase z českého pohledu Úsvit, původně Tomia Okamury, dnes v těch různých proměněných strukturách, zejména tedy zřejmě jako strana SPD, to je ten okamurovský zbytek té strany, tak možná může být také považován za tenhle ten příklad, protože Úsvit začínal podle mého názoru jako ARP, jako strana v první řadě anti-establishmentová, bez nějakého jednoznačného dalšího druhu populismu. A jak přišla ovšem migrační krize, tak přibalil tenhleten, nebo stalo se to hlavní částí jeho politiky a posunul se tím způsobem do skupiny stran radikálně pravicových a používá pravicový populismus. V Polsku stran, které můžeme řadit k téhleté skupině, je poměrně málo a vzhledem k tomu, že ta nejmladší vstoupila do parlamentu až při minulých volbách, to je ta strana polského národně laděného rockera, kdybych to chtěl ten jeho příběh zase zkrátit do jedné věty, ještě nehledá nějakou další novou identitu, takže tam takový příklad není a o tom maďarském případu a té straně politika může být jiná a jejím zezelenání nebo kombinaci tedy anti-establishmentové noty a zelenání už tady také byla řeč. Tohleto asi přeskočím, protože to je tedy rozdělení stran v těch jednotlivých čtyřech zkoumaných zemích do těch tří skupin, ale to jste tady už viděli mnohokrát. Další poznámka se bude týkat toho, že v těch čtyřech zkoumaných zemích, a to tady vlastně nezaznělo ještě, takže se k tomu víc vyjádřím, kolega Hloušek už hovořil o tom, že ve Slovinsku, například z té sjednocené levice, ale i třeba v některých nepostkomunistických zemích vzniká jakási nová populistická levice. Podemos, Syriza svým způsobem. Tenhle ten typ politické strany zatím ve Vyšegrádu, pokud ho bereme v tom starém čtyřčleném složení, nenajdeme. Je asi, našli bychom dneska důvody, ale je to spíš asi tedy podklad po nějaký další výzkum a další debatu, proč tomu tak je. V českém kontextu to má jeden z těch důvodů, abych to alespoň naznačil, je samozřejmě silná komunistická strana, která nedává moc šanci na volební úspěch podobného subjektu, který najdeme, jak tam vidíte za mnou na tabuli, ve Slovinsku nebo v Chorvatsku. Je to ta strana Živizit, která je také podobně laděná. V těch našich čtyřech zkoumaných zemích proto v současnosti populismus a populistické politické strany většinou existují v té kombinaci, že na jedné straně je ta ARP, ta řekněme neideologická populistická strana, tu máme v České republice, na Slovensku a v Maďarsku, tam nemá být Chorvatsko, tam má být HU místo HR, to je samozřejmě chyba, a ty jsou doplněné nějakou formou tedy politického stranického subjektu s pravicově populistickou identitou. My jsme se s kolegou Hlouškem, než ta konference začala, bavili o tom, zda definovat politiky, jako je Kaczyński, Orbán, Janča, jako populisty. A z té debaty neformální
zešel jeden názor, který můžeme použít tím způsobem, že něco jiného je populista a něco jiného jsou populistické politické strany. Taky už to tady bylo naznačeno v jedné z prezentací. To vede k situaci, kdy v polské politice je hodně populismu z hlediska té strany populisté, ale málo populistických politických stran. Takže v současném polském parlamentu, a dá se říci, že poměrně dlouho dozadu to tak bylo, buď nebyly populistické strany žádné, nebo je tam dneska pouze ta strana Kukiz 15, to znamená, která patří do té skupiny ARP. Až mohli bychom diskutovat o lize polských rodin a mohli bychom diskutovat o sebeobraně, které by ale ani jedna z těch stran by pravděpodobně nepatřila do toho ARP a patřila by spíše tedy napravo či nalevo či na obě strany. Co se týče tedy druhé nějaké zásadní poznámky, je potom to, co už tady také zaznělo, a to je otázka toho, že vzestup populistických politických stran už i ve vyšegrádském prostoru vede k tomu, že se najednou ukazuje, že dosud se ve většině případů stále konzolidující stranické systémy začínají dekonzolidovat. My jsme si dlouho, tak jak říkala paní docentka na Slovensku, tak my jsme si možná v České republice ještě více mysleli, že to už se nestane. Že jsme výjimkami, na to máme v naší národní povaze hodně predispozici si říkat, že musíme mít něco zvláštního a český názor na politické strany, abych přímo neřekl politologie, vycházel z toho, že ta konzolidace stranického systému je vlastně nezvratná. Pak se vynořili ti pověstní moci u Národního divadla v podobě Víta Bárty v roce 2010. A když se podíváte tady na tabulku, která je tady příliš rozsáhlá na to, abyste si ji pěkně přečetli, takže já ji komentuji. A když vezmeme jenom jednu proměnou, jak měřit stranický systém, bo oni jsou tady dvě, ale to je ve skutečnosti jedna, tedy index fragmentace a index efektivního počtu stran, tak uvidíte, že v České republice až do těch voleb v roce 2010 ty hodnoty klesají, v roce 2010 se to začne otáčet opačným směrem, zdá se tedy, že došlo k nějakému výkyvu, který tu konzolidaci zastavil, ale pak přicházejí volby 2013, ještě víc populistických stran, ještě větší procento hlasů pro populistické strany a ty hodnoty jsou ještě vyšší a jsou to už dvě volby za sebou, takže se ukazuje, že tedy minimálně ten trend konzolidace skončil a zdá se, že budeme svědky naopak určité dekonzolidace. Existují dva scénáře, samozřejmě hodně to závisí na budoucnosti politického subjektu ANO 2011 a na tom zda zvolí cestu té domestikace, které můžeme říkat také berlusconizace v tomhle konkrétním případu, anebo nastane spíše pobaltská cesta, kdy všechny tyhle ty jevy se v pobaltských stranických systémech vyskytují do té míry, že například v Lotyšsku několik voleb za sebou byla situace taková, že volby vyhrála politická strana, která nebyla předtím v parlamentu a už se tam nikdy potom nedostala. Takže tam skutečně takový orloj politických stran byl každodenní záležitostí. Ještě jednou zopakuji, že my jsme byli přesvědčeni, že Vyšegrád a Česká republika ještě víc tohoto bude ušetřena. Nestalo se tak. Já mám tady ještě tabulky téhož pro Slovensko. Tam je ta situace složitější, protože tam stranický systém prodělal zásadní změnu, když to zjednoduším, s koncem důležité role HZDS ve stranickém systému a konci toho dělení, čemu se ve slovenském stranickém systému říkalo to rozdělení na standardní a nestandardní strany. Když to skončilo, začala určitá konzolidace. Ovšem ty poslední volby
ukázali, že jsou takovou kombinací protějšku českých voleb 2010 a 2013, více blíží volbám 2010 v České republice, protože je to první příklad, kdy po určité konzolidaci začíná dekonzolidace a víc podobné volbám v roce 2013 českým, protože tedy ta proměna, když se podíváte třeba na volitietu, je tak vysoká, že je téměř totožná s tou českou. Když budete počítat tu hodnotu swingu volebního, tak přijdete na to, že tedy české volby 2013 byly ještě větší proměnou, ale ten rozdíl je poměrně malý. To znamená, ukazuje se, že i ve středoevropském prostoru nárůst hlasů pro populistické strany, zejména tedy pro ty středoevropsky nebo postkomunisticky specifické ARP, vede k tomu, že se stranické systémy začínají opět dekonzolidovat a přichází jakási tedy první vlna dekonzolidace. Bylo to očividné, skoro se ani nemuseli ty indexy počítat pro ty pobaltské země, pro Bulharsko, do určité míry pro Rumunsko. Pan kolega tady zmiňoval učebnicový příklad zhroucení stranického systému ve Slovinsku, ale tenhle ten jev přichází už také tedy do České republiky a Slovenska. Co se týče Maďarska a Polska, tak tam je to zatím omezené a zase bych nadnesl jednu otázku, která může být zajímavá v diskuzi. Jeví se, ale není tohleto něco, co bych dokázal teď úplně odborně popsat, ale jeví se, a mělo by se to zkoumat vědecky, že v zemi, kde politické strany, ty standardní, používaly vyšší míru populismu, tak se objevují méně populistické strany. Zkoumáme-li ty čtyři země Vyšegrádu, tak Česká republika a Slovensko minimálně v té éře po Vladimíru Mečiarovi ty strany příliš populistické nebyly. Je to víc samozřejmě platné pro Českou republiku než pro Slovensko. A teď populistické strany přichází oproti tomu v Polsku a Maďarsku. Jak jste viděli, těch populistických stran je méně. Tady tu trochu překotnou prezentaci ukončím, protože ty další věci, o kterých jsem chtěl hovořit původně, tak už byly do značné míry obsaženy v těch předcházejících vystoupeních a chtěl bych také tedy nechat nějaký čas na diskuzi, která měla začít před 25 minutami a skončit před 15, takže proto trochu zrychleně. Každopádně vám děkuji za pozornost. Tak já taky děkuji za poslednímu řečníkovi. Záměrně jsem nechal více času na ty příspěvky, protože v tom druhém bloku jeden kolega se musel omluvit, takže můžeme malinko posunout. Takže ta diskuze může teď pokračovat ne nějakou dlouhou dobu, ale myslím si, že prostor na nějaké 2-3 dotazy, příspěvky z pléna tady určitě existují. Takže nyní dám slovo vám a jenom bych poprosil, abyste použili mikrofon, který je tam k dispozici, protože celá tahle konference se nahrává a bude potom její audio záznam také na internetu, na YouTube kanálu Cevro institutu. Takže prosím. Já bych měl dotaz na paní docentku. Vy jste ve své prezentaci zmiňovala, že prostředí ve střední Evropě je více antisemické, než předpokládám v západní Evropě. A mě by zajímalo, na základě jaké metodologie k tomuto závěru můžeme přijít, protože když se podíváme například na násilné útoky, tak si myslím, že k násilným útokům antisemického charakteru dochází mnohem více v západní Evropě, především v prostředí islamské komunity. Takže kdybychom si udělali test, zda je relativně bezpečné jít po jakémkoliv středoevropském městě v Jarmulce, tak já bych se domníval, že je to relativně bezpečné, ale už to samé bych si nemyslel například v případě Marseille.
Tak konkrétní dotaz. Děkuji. Prosím, další dotaz, nějaká poznámka z auditoria. Tak pokud není, tak já bych ukončil ten první panel. Vyšetříme si tím čas potom pro případnou diskuzi ve druhém bloku. Já děkuji všem účastníkům prvního panelu, děkuji zatím i vám a pokračovat budeme v tom čase, který byl avizován původně tady v 15.30. Děkuji. Tak dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítal na druhém panelu. Vidíte, že je v poněkud redukované podobě, nicméně ne nějak úplně zásadně. Kolega Ručaj, který měl hovořit o Polsku, tak se bohužel včera musel omluvit z důvodu nějaké pracovní cesty. Co by zaměstnanec Polského institutu. Pán profesor Novák mezi nás také zavítá, nicméně později, a proto já teď přivítám vlastně dva panelisty, kteří budou hovořit jeden o Slovensku, druhý o České republice, a přivítám mezi námi druhého vlastně zahraničního hosta, kterým je pan doktor Grigorij Mesežnikov, zakladatel, prezident a výzkumný pracovník Institutu pro veřejné otázky a spoluautor mnoha knižních publikací, včetně takzvaných souhrnných zpráv o Slovensku, možná je někteří z vás budete znát. A druhým diskutujícím bude pan doktor Kunštát, který je vedoucím katedry politologie mezinárodních vztahů tady na Vysoké škole Cyber Institut. Nedávno pracoval také v Centru pro výzkum veřejného mínění a zaměřuje se zejména na volební chování, tedy téma, které je tematice populismu velmi blízké. Pan Mesežnikov bude hovořit na téma nacionální a sociální populismus na Slovensku v opozici a ve vládě. Tak prosím, pane doktore, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne za uvedenie. Som rád, že mám dnes možnosť debatovať na veľmi zaujímavú tému a chcem sa poďakovať hlavnému organizátorovi dnešnej konferencie, našej dobrej partnerskej organizácii Cebro Institutu, za to, že zorganizovali toto veľmi z hľadiska, by som povedal, akademického výskumu relevantnú konferenciu, relevantné podujatie. Ja budem väčšmi sústredený na to, čo sa momentálne odohráva a odohrávalo v minulých rokoch na Slovensku. Je to veľmi silný taký aktualizačný prvok, posledné voľby parlamentné. Samozrejme, budem mať veľmi krátke také povinné metodologické okienko, terminologické metodologické okienko, ale začal by som s tým, že by som parafrazoval zo pár myšlienok z článku, ktorý pred týždňom bol zverejnený v BNE Intel News bývalým spravodajcom Financial Times, ktorý momentálne sídli v Prahe, Robert Anderson. Je to známy novinár, ktorý písal
napísal 20. apríla článok o nepriateľoch demokracie vo Vyšegrade a píše práve o tom, že jemu sa zdá, že oveľa väčšie nebezpečenstvo pre demokraciu predstavujú populisti vo vlade vo vyšegradských krajinách. Väčšie sa v tomto pomerne krátkom článku sústredil na Maďarsko a Poľsko, spomenul tam aj Slovensko, a dal to do istého protikladu s vnímaním populizmu na západe, že teda na západe proste súčasná populistická vlna je veľmi znepokojujúca, ale predsa len sú to politici, ktorí zatiaľ nedostali príležitosť, to už tak trošku rozvádzam, príležitosť vládnuť, zatiaľ čo teda v stredoeurópskych krajinách populisti v súčasnosti vládnu, teda najmä poukázal na Maďarsko a Poľsko, a že to, akým spôsobom tú moc vykonávajú, že vyvoláva väčšie znepokojenie. No ja by som chcel v tejto súvislosti podotknúť, že na Slovensku populisti vládli a aj v súčasnosti spolu vládnu veľmi dlho. Populisti na Slovensku sú súčasťou stranického systému prakticky od začiatku procesu demokratizácie, boli opakovane súčasťou v rôznych vládnych koalícií, v rôznych zloženiach iba s populistickými stranami medzi sebou, to znamená, poviem viac, na túto tému. No a v súčasnosti ten aktualizačný prvok, ktorý súvisí práve s populizmom a slovenské parlamentné voľby, dávajú teraz dobrú príležitosť nasvietiť proste na tento problém populizmu aj pri pôsobení vo vlade, aj pri pôsobení v opozícii z rôznych takých zorných uhlov. A došlo k, by som povedal, určitému prelomu, že znovu na Slovensku vo vlade sú populisti, a potom presnejšie rozvediam, že koho aj považujem za populistov, a toto bude také kratšie terminologické, metodologické okienko. Ale došlo k prelomu, pretože populisti na Slovensku dnes po voľbách vytvorili vládu, respektíve programové strany, niektoré programové strany sa rozhodli, že vstúpia do vládnych koalícií s populistickými stranami. To je fakt ako prvý prípad zatiaľ v dejinách slovenského stranického systému po novembrového, a to podľa mňa zakladá do budúcnosti rôzne možnosti. Čiže toto je ten najvýraznejší posun, ktorý sa udial v rámci stranického systému. Súhlasím s tým, čo to odznelo na margo situácie teda na Slovensku. Ja si myslím dokonca, že by sme mohli hovoriť o tom, že stranický systém na Slovensku v tej podobe, v akej sme ho poznali, doteraz je v ruinách. On nie je ani dekonsolidovaný, nie je dekonštruovaný, on proste je zruinovaný, pretože tak, ako dopadli voľby, a jedným z týchto dopadov je aj ten stav, že dnes máme zmiešanú programovo-populistickú vládnu koalíciu, tak to je podľa mňa taký indikátor toho, že slovenský stranický systém v podstate v tej podobe, aký bol doteraz, zanikol, ale nielen z tohto dôvodu, aj z dôvodu, ktoré teda budem teraz ďalej menovať. Medziparlamentné subjekty sa zaradila nová strana so silným protiestablishmentovým posolstvom a s absolútne absentujúcim programom. To je tá strana Sme rodina, ktorá iba pre vašu teda informáciu vznikla 3 týždne pred registráciou na voľby, pričom nielen vznikla štandardným spôsobom. Bola kúpená iná strana, to znamená strana, ktorá predtým existovala, bola to síce celoštátne registrovaná, ale regionálna strana Náš kraj, to bola strana vytvorená zástupcami rusínskej menšiny v východnom Slovensku s osobitným dôrazom na regionálny rozvoj. Táto strana bola de facto súčasťou tomu, čomu sa hovorí, že empty space of party system. A túto stranu podnikateľ Boris Kollár zrejme za nejakých výhodných podmienok jednoducho odkúpil, rýchlo sa zmenil názov tejto strany. Členovia tejto strany protestovali, prečo k tomu došlo. Čiže v podstate istým legálnym trikom, ktoré ale nebol v rozpore so zákonom, vznikla strana, ktorá nemá nejaký program a po voľbách sa prezentovala dvoma požiadavkami, a toto vlastne bol ich program. Teda by bolo jasné, že skutočný politický program nemajú, profil tejto strany nie je jasný. Prvá požiadavka bola exekučná amnestia, to znamená vyhlásenie amnestie na všetky prípady exekúcie. Myslím si, že je to nerealizovateľné, hoci veľmi populárne. A potom zrušenie doplatku na lieky, čo je tiež veľmi populárne, ale tiež ťažko realizovateľné. Táto strana síce nie je protisystémová v zmysle odporu voči demokracii. Nie je to extrémistická strana, ale je to strana, ktorá vnáša ďalší protisystémový prvok do vývoja stranického systému. A tu treba povedať, že celkom úspešne prežíva absolútne protistranický projekt Obyčajní ľudia,
ktorý teda bol založený Igorom Matovičom, tu niekoľkokrát bol spomínaný v rôznych súvislostiach, ako je podnikateľský projekt, ako projekt protiestablishmentový. Nie je to v žiadnom prípade extrémistická strana. Táto strana, respektíve táto sila, nie je to dokonca ani strana, je to hnutie, ktoré má 4 členov, presadzuje myšlienku premeny stranického systému na Slovensku do podoby istého konglomerátu nezávisle pôsobiacich politických aktérov. Nie je nevyhnutné členov politických stran a vôbec ideálna predstava, že by mala byť priama väzba medzi voličmi a ich zástupcami mimo nejakých organizačných väzieb prostredníctvom politických strán. Samozrejme, víťazstvo tohto konceptu by znamenalo naozaj, že stranický systém ako taký by na Slovensku zanikol. Dve programové strany vypadli z parlamentu. Je to kresťansko-demokratické hnutie, ktoré ešte stále malo šance, ale napokon vo voľbách chýbalo iba pár 100 hlasov, myslím 1300. A strana, ktorá podľa môjho názoru najviac, tá programová strana, ktorá najviac prispela k reformnému procesu na Slovensku, SDKU, získala 0,3% a vôbec z parlamentu vypadla. Ale zároveň do parlamentu sa dostala otvorenie protisystémova, nie v zmysle odporu voči stranickému systému politických stran, v zmysle systému demokratického. Extremistická strana z, podľa môjho názoru otvorenie fašistickým profilom. Ale túto stranu by som neoznačoval za populistickú, hneď poviem, pretože myslím si, že by mala platiť zásada, že ak my máme vhodnejšiu terminologickú výbavu na označenie takéto strany, tak túto stranu treba pomenovať tak, že táto strana má jasný, a podľa môjho názoru skutočne jasný ideologický profil, je to strana fašistická. Ona samozrejme používa rôzne spôsoby populistické oslovenia, teraz sa dostávam k tejto terminologickej poznámke, ale rozhodne túto stranu by bolo oveľa, aj by som povedal z takého výskumnického hľadiska, charakterizovať ako stranu protisystémov extremistickú, fašistickú. Ten populizmus je tam skôr druhorady. No a teraz teda k tej našej takej debate, ktorá sa tu odohráva medzi každým účastníkom, tak nepriamo, čo vlastne považujeme za populizmus, aké sú znaky populizmu, tak ja si myslím, že treba odlišovať populistickú politiku, čo je vlastne ten štýl populistického, populizmu ako politického prúdu. Ten koncept ako tenké ideológie, populizmus ako tajný ideológie, ja si myslím, že populizmus nie je ideológia, je to rozhodne niečo viac než politický štýl, ale niečo menej ako ideológia. Ale keď hovoríme o populizme ako politickom prúde, tak sú konkrétne nositelia. Čiže určité formácie, nejaké organizačné formy, politické strany a tieto strany ja budem vo svojom príspevku práve označovať za populistické, že sú to strany s nejasným ideologickým profilom, s tým, čo tu už zaznelo, s veľmi výrazným anti-establishmentovým sentimentom proti elitistickými prejavmi, nejasnou programovou orientáciou, deklarovanie svojho ľudového charakteru a teda unikatnosti svojho politického kreda, snaha osloviť čo najširšie voličské masy, samozrejme sľuby rýchlych, efektívnych riešení zložitých problémov, rovnostárske trendy, snaha nielen nadbiehať verejné mienky, ale ju aj do istej miery formovať tak, aby tie očakávania zodpovedali sľubom tejto strany. Tak takéto strany ja považujem za populistické, ale rozhodne nemôžeme vylúčiť, že aj programové strany, to znamená strany s jasným profilom, ktoré sa hlásia k ideológii, ktoré majú štandardnú organizačnú štruktúru, že tieto strany ich politici v tej politickej svojej činnosti používajú tiež niektoré prvky populizmu, a to je práve ten štýl, možno nejaký apel, ale tieto strany nemôžeme označiť za populistické strany. Čiže ja budem hovoriť o nositeľoch populizmu ako politického prúdu a to sú práve tie populistické strany. Ten zdanlivý paradox, že populisti sa predovšetkým vymedzujú ako opozičné alternatívne síly voči establishmentu, voči existujúcej administratíve, často voči systému, sú v podstate týmto spôsobom oslovenia a nastavenia a uchopenia vlastne
vývoje spoločnosti, ako keby boli odsúdení na pôsobenie v opozícii. Ale na Slovensku populisti sú častejšie vo vlade, než v opozícii. Ako sa to dá nejak interpretovať, vysvetliť? Ja si myslím, že je to veľmi dôležitý kontext, že toto sa dá vysvetliť s prihľadnutím na to, že ten stredoeurópsky populizmus je populizmus transformačného obdobia. To znamená, populisti sa tu dostávajú do takej dilemy. Na jednej strane oni samozrejme chcú byť a sú integrovanou súčasťou systému, systému v užšom zmysle straneckého systému a v širšom zmysle systému ako proste sústavy spoločenského usporiadania a zároveň oni musia sa vymedzovať voči tomu novému systému, ktorý nastúpil a využívať isté negatívne vnímanie značnej časti verejnosti rôznych prvkov tohto systému. To znamená, na jednej strane, oni samozrejme na to, aby prežili a politicky prežili a nejakým spôsobom profitovali zo svojej integrovanosti, a to sú práve tie dôležité kontexty, ku ktorým sa teraz dostanem, to je liberálna demokracia ako typ režimu, to je trhová ekonomika, to je ďalší kontext na Slovensku veľmi špecifický, ale predsa len vznik samostatného štátu, to je účasť na európskej integrácii a prozápadná zahraničná politická orientácia. To sú, povedal by som, že to sú piliere dnešnej slovenskej štátnosti. A možno s výnimkou vzniku samostatného štátu, kde teda medzi programovými a populistickými stranami ešte toto delenie nebolo také jednoznačné a jednoduché, aj v rámci teda tých programových stran boli na to rôzne názory, ale predsa len všetky programové strany napokon akceptovali vznik samostatného štátu. Tak čo sa týka týchto kontextov transformačných, hej, tak populisti mali nejakým spôsobom problém. Buď teda s celým týmto systémom, a mali sme dokonca vo vláde stranu, ktorá bola stranou práve, k tomu sa trošku neskôr dostanem pri definícii sociálneho populizmu, ktorá bola neokomunistická strana. To bolo Združenie robotníkov Slovenska. Keby ste čítali program Združenia robotníkov Slovenska, tak veľký rozdiel medzi nimi a vtedy existujúcou komunistickou stranou nebolo. Napriek tomu teda táto strana sa dostala k moci demokratickými prostriedkami, bolo súčasťou vlády, ktorá stále deklarovala proste, že je to vláda demokratickej krajiny s trhovou ekonomikou a dokonca v tom čase aj ešte sme neboli súčasťou NATO, teda Európskej únie členmi NATO, ale s oficiálne deklarovanou zahranično-politickou prozápadnou orientáciou. To znamená, že ukazuje sa, že tento typ transformačného populizmu na Slovensku sa ukázal ako veľmi efektívny. A do roku 2016, ako som už povedal, populisti dvoch rôznych generácií vládli buď iba vytvárajúc koalície medzi sebou. Prvá generácia, a tu ja trošku inač pristupujem k tomu, to je generácia tvrdých populistov, to znamená tých nositeľov politického prúdu, populizmu, ktorí, keď sa dostali k moci, tak dávali prednosť tzv. Tvrdým interakciám, v podstate autoritárskej, mocenskej praxi, a potom mäkkým populistom. A ako za mäkkú populistickú stranu ja považujem stranu Smer, za tvrdých populistov HZDS, Slovenskú národnú stranu a už dnes neexistujúce Združenie robotníkov Slovenska, pretože vtedy, keď sa oni dostali k moci, hneď sa prejavila ich protisystémová povaha tým, že namiesto rozvíjania demokratického režimu, jednoznačné presadenie ekonomických reforiem, naopak v podstate ten vývoj smerovali možno neúplne opačným, ale dosť odlišným smerom, ale najmä tieto tvrdé interakcie, proste politická konfrontácia, i keď selektívne, ale predsa len represie voči politickým názorom oponentom. Toto bolo hlavná charakteristika ich politiky. Boli v roku 98 od moci, tak povediac, odstavení a vystredaní vládou programových strán. Za programové strany, ako som už povedal, považujem strany s jasnou programovou
ideologickou orientáciou strany, ktoré už na začiatku transformácie deklarovali svoj záujem o vstup do tzv. Európskych stranických rodín, to znamená strany, ktoré boli nejakým spôsobom ideologicky zadefinované, či už konzervatívne, liberálne, sociálno-demokratické, zelená strana a tak ďalej. No a po vstupe, no a pre programové strany samozrejme vtedy existoval veľmi silný motív nevstupovať do koalícií s populistami, pretože pôsobil istý taký, istá podmienenosť integračná, a keďže tieto strany fakticky Slovensko diskvalifikovali pri procese prípravy na vstup do Európskej únie, tak politická spolupráca s týmito stranami bola ťažko predstaviteľná. Čiže s tvrdými populistami programové strany nespolupracovali, no ale potom v období postupného približovania sa Slovenska k EÚ a postupného, by som povedal, zaniku tohto modu, negatívneho modu integračnej podmenenosti, ten populizmus do istej miery bol modifikovaný. Hlavným nositeľom populizmu sa stala strana meka populistická, to je strana Smer, ktorá vznikla práve v tom období, o ktorom hovorila aj moja kolegyňa Olga Ďarfašová, ako by som povedal strana stredovej populizmu, ale tu by som chcel urobiť tiež jednu dôležitú poznámku, že neišlo o nejaký centrizmus v tom politickom zmysle slova. To bol silný konflikt medzi programovými, povedal by som, prodemokratickými a prozápadnými stranami a tými populistickými stranami, autoritárskymi. Niektoré z nich deklarovali svoju prozápadnú orientáciu, skutočne sa robili inú politiku. A teraz do tohto konfliktu najprv vstúpila strana SOP, ktorá síce naozaj bola zrejme populistickou stranou, nebola jasne zadefinovaná ideologicky, ale vstúpila do koalície s programovými stranami. To znamená, že mala záujem v podstate napriek tomu, že vznikla na hrane konfliktu týchto dvoch hlavných stranických blokov, pridala sa k tomu demokratickému programovému bloku. Vznikla strana Smer, ktorá samozrejme politicky a elektorátne veľmi čerpala z prostredia HZDS, elektorátneho prostredia HZDS, ktoré postupne svoju sílu strácalo, ale pomerne symptomaticky táto stredová strana, ktorá vznikla pôvodne ako neideologický projekt, to bola strana pragmatických riešení. Dokonca niektorí jej predstavitelia tvrdili, že to je strana, ktorá prekryvá všetky tie ideologické rozdiely a tá strana, ktorá dnes to znie ako takmer z rozprávky, že chcela by vo svojej činnosti aplikovať použiteľné princípy konzervativizmu, liberalizmu a sociálne citlivej politiky. Čiže o nejakej ľavicovej orientácii vtedy nešlo a je známy prípad, keď na začiatku činnosti tejto strany jej predseda, zakladateľ a doteraz najvýznamnejší predstaviteľ Robert Fico sa vyhražal slovenským novinárom, že ak neprestanú túto stranu označovať za ľavicovú, tak podá na nich súdnu žalobu. To znamená, táto strana vôbec sa neprofilovala ako ľavicová strana a jej tzv. Stredový charakter sa ukázal najmä v roku 2006, keď vstúpila do koalície s tými stranami, ktoré v podstate spôsobili na Slovensku integračné zlyhania z HZDS a SNS s tvrdými populistickými stranami. Takže toto je k tomu, aké interakcie zatiaľ na Slovensku na tej politickej scéne v rámci stranického systému medzi programovými a populistickými stranami vznikali. Názov môjho príspevku sa odvoláva na nacionálny a sociálny populizmus. Pokiaľ ide teda o tie dve generácie politikov tvrdých a mäkkých populistov, tak tam je hlavné kritérium prístup k moci a výkon moci. Zatiaľ, čo v prípade národného a sociálneho populizmu, tá situácia je komplikovanejšia, pretože to, že v roku 2006 vznikla koalícia formálne už v tom čase, a to chcem povedať ešte, že Smer prešiel takou pozoruhodnou ideologickou evolúciou zo strany
neideologickým, pragmatickým profilom táto strana v priebehu 5-6 rokov sa premenila, aspoň tvrdí o sebe, na stranu sociálno-demokratickú, bola dokonca akceptovaná stranou európskych socialistov ako riadny člen, i keď s veľkými problémami, po roku 2006. No a Smer, ktorý v tom čase už tvrdil o sebe, že sociálno-demokratická strana vstúpil do koalície z HZDS a z SNS, čiže mekí populisti v podobe Smeru s tvrdými populistami HZDS a SNS a ešte to, čo ich v podstate spájalo, to bol ten národný populizmus. To znamená, tieto dva strany, ktoré patrili k dvom typom, k dvom generáciám slovenských populistov, tých autentických, tvrdých a mekých, napokon sa spojili a myslím si, že tým hlavným spojivom práve bol ten etnonacionálny prvok, pretože všetky tieto tri strany a Smer doteraz, a SNS samozrejme tiež, používajú pomerne radikálnu nacionalistickú retoriku pre oslovenie voličov. Jasne, že sú rozdiely medzi, v súčasnosti medzi SNS a Smerom z hľadiska toho, nakoľko je nacionalizmus prítomný v tom programovom, v programovom portfóliu týchto strán. Dnes je situácia veľmi špecifická. Došlo k novému prvku. Moje kolegyňa Olga Ďafašová hovorila o tom, ako sa skonštruovali noví iní, ale keď hovoríme o tých starých iných, tak zhruba do roku 2000, asi 10-12, starí iní, prevažne to boli príslušníci maďarskej a rómskej národnostnej menšiny. A keď teda porovnáme spôsob mobilizácie v roku 2006 HZDS, Smeru a SNS a v roku 2010 HZDS, vtedy už sa do parlamentu nedostalo, Smeru a SNS, tak ten národný prvok bol nielen veľmi výrazne prítomný, a teda vo všetkých stranách, ale v prípade Smeru dokonca najvýraznejšie. V roku 2010 myslím si, že nacionalistická retorika Smeru bola silnejšia, výraznejšia než nacionalistická retorika SNS. Dnes s tými novými inými, s tými migrantmi, už teda v predchádzajúcej prezentácii zazneli výroky predsedu Smeru a vtedajšieho predsedu vlády Roberta Fica na margo migrantov. A musím povedať, že hoci ja nepatrím k tým, ktorí tvrdia, že Slovenská národná strana zmenila svoj charakter. Myslím si, že sa zmenil častočný imidž, zmenilo sa vedenie, nový predseda strany, na rozdiel od predchádzajúceho, je naozaj kultivovanejší a nedopúšťa sa verejne alkoholických excesov, ale samotná strana, myslím si, že ešte je ďaleko od toho, aby sa dalo hovoriť o zmene tejto strany. I keď je vstup do vládnej koalície so stranou Most, ktorá je stranou reprezentujúcou aj záujmy maďarskej národnostnej menšiny, je dôležitým nejakým ukazovateľom, ale ešte nedostatočný na to, aby sme mohli hovoriť o tom, že napríklad Slovenská národná strana prestala byť stranou národno-populistickou alebo prestala byť stranou nacionalistickou. Stačí sa pozrieť na ich program, s ktorými išli do týchto volieb. A ten program je absolútne, by som povedal, jasne nacionalistický, izolacionistický, veľmi kritický voči Európskej únie, ale tie výhrady voči Európskej únie vyslovované slovenskou národnou stranou, to nie sú klasické euroskeptické, eurorealistické alebo nejaké libertariánske výhrady. To sú výhrady, ktoré svedčia o tom, že jednoducho v pozadí je obava takého nacionálneho charakteru. Napríklad v preambule volebného programu SNS sa hovorí, že to, čo momentálne prichádza z Európy, deštruuje základy národno-štátnej identity Slovenskej republiky. No dnes vláda, ktorú teda vytvorili tieto dve populistické, meka, tvrdá strany a dve programové strany, sa jednoznačne hlási do Európskej únie a NATO, ale teda program jednej z týchto strán preukazateľné, to sa dá normálne pozrieť na ich web stránke, hovorí o Európskej únie jazykom, ktorý by asi ťažko bol akceptovateľný medzi programovými stranami. Ja neviem, či mám ešte nejaký čas. Dve minúty. No a tu by som, ten sociálny populizmus v podstate, to je tiež ako taká veľmi zaujímavá črta. Kto vlastne na Slovensku reprezentuje sociálny populizmus? V súčasnosti je to strana Smer. A zaujímavé je to, že v predchádzajúcom teda období, keď sme tu mali
možno dokonce širšie spektrum populistických strán, tak sociálno-populistickým hnutím, okrem napríklad Združenia robotníkov Slovenska, bolo aj paradoxne aj Hnutie za demokratické Slovensko. Čiže ten nejaký taký do istej miery pochopiteľný, možno aj spontánny odpor časti verejnosti proti tým reformám, zavedeniu trhovej ekonomiky, privatizácii, liberalizácii ekonomickej, že tento odpor nestelesňovala postkomunistická ľavicová strana, ako to bolo v mnohých stredoeurópskych krajinách postkomunistických, ale stelesňovalo v tom čase HZDS, ktoré sa vyčlenilo z pôvodne revolučného hnutia VPN. Čiže tam bola kombinácia nacionálneho a sociálneho populizmu. No a teda v súčasnosti je to smer, a keď je to takmer neuveriteľné, že strana, ktorú založili ľudia, ktorí prišli k veľkým majetkom za HZDS, a o ktorých sa hovorí aj ešte stále aj dnes, že je to sponzorské prostredie Smeru, je to podnikateľské prostredie, používali retoriku na oslovenie voličov so zjavnými, by som povedal, alúziami kritickými na vôbec trhovú ekonomiku ako takú. Čiže popri otvorenej podpore myšlienky takzvaného silného štátu, a je to v podstate štátny intervencionizmus, je to paternalistická sociálna politika, sa tam objavujú prvky, o ktorých by sa dalo hovoriť, že spochybňujú samotné základy trhovej ekonomiky. A to je dnes ako strana Smer, ktorá sa hlasí k sociálnej demokracii, keď, ako som už povedal, s tým bol veľký problém v roku 2006, keď v strane bolo dočasne pozastavené členstvo v strane európskych socialistov kvôli vládnej koalícii z radikálno-nacionalistickou SNS. No a úplne maličká záverečná poznámka. Slovensko je síce malá krajina, väčšmi sústredená na to, čo sa momentálne odohráva vnútri krajiny, ale aj konštruovaním tých iných v tom diskurse, ale celkovo by som povedal internalizáciou, to znamená vnašaním tých nejakých externých prvkov dovnútra nášho diskursu, populisti získali nejaké nové možnosti. Tak napríklad ten anti-establishmentový sentiment a táto anti-establishmentová retorika sa dnes veľmi z ich pohľadu efektívne používa napríklad voči Európskej únii. Pretože pre populistov, ktorí predtým dlho vládli, asi ťažko sa kritizuje niečo, s čím oni sú priamo spojení. Čiže teraz ako kritika európskeho establishmentu, že to sú v podstate ľudia, to sú tie elity, ktoré sú odtrhnuté od nás, a v tom prípade už ako to slovenské obyvateľstvo vystupuje v podobe toho zanedbaného, tej zanedbanej väčšiny, ktorú európska byrokracia, európsky establishment ignoruje. Samozrejme, tá nacionalistická retorika sa obracia v súčasnosti voči migrantom, to je, myslím si, že celkom jasné. No a potom ešte taký zaujímavý kontext, možno nečakaný, rusko-ukrajinská kríza tiež poskytuje pre určitú časť politickej scény možnosť vybiť ich protisystémový charakter na nejakých externalitách. To znamená napríklad podpora Ruska prakticky všetkými slovenskými populistami, niekedy v skrytejšej forme, niekedy v absolútne otvorenej, nesúvisí iba s tým, že tu sa prejavuje nejaká panslovanská solidarita. Je to podľa mňa, by som povedal, kritický vzťah k liberálno-demokratickým hodnotám a sympatie voči autoritárskému režimu. A myslím si, že v rusko-ukrajinskej vojne proste ide aj o to. No, trošku som svoj príspevok tým, že som ho skrátil, urobil chaotickejšie, ale ak bude príležitosť ešte tu debatovať, tak rád odpoviem na otázky. Ďakujem pekne. Děkuji panu Mesežníkovi a prosím Daniela Kunštáta, aby se ujal slova. A to tady s tématem perspektivy levicového populismu nejen v Česku. Děkuji za slovo. Já do toho vnesu ještě větší chaos trošku. Když jsem zpracovával to téma, tak jsem si původně vytýčil za úkol nějakým způsobem skutečně podrobněji reflektovat jakési perspektivy nebo možnosti, budoucí možnosti vývoje, ať už institucionálního nebo personálního vývoje levicového populismu u nás. Nicméně, když jsem o tom tématu uvažoval, tak přece jenom jsem dospěl k názoru, že budu muset zmínit několik přece jenom trošičku obecnějších poznámek, které to téma jaksi
ukotví v čase a prostoru a které zároveň jaksi naváže na rozdíl od mého výkladu, svrchovaně systematický výklad kolegů předřečníků. Už zde byl několikrát zmíněn rozdíl mezi populismem jako specifickou politickou strategií a populismem jako řekněme ideologií, velmi zjednodušeně řečeno. Já bych chtěl připomenout, že populismus jako politická strategie, jako strategie politického jednání, je zkrátka dobře od nepaměti jaksi součástí demokratického provozu. To je prostě potřeba možná v současnosti, a nejenom v současnosti, ale když už teda máme konferenci na toto téma, je možná dobré to připomínat, protože populismus jaksi ve větší či menší míře zahrnuje v podstatě celé to mainstreamové, řekněme, politické spektrum zleva doprava. Je to totiž populismus jako jakási poměrně standardní metoda politické práce. Populismus ve smyslu jakéhosi surfování po vlnách nálad veřejného mínění, populismus jako určité hodnotové podbízení se preferencím v podstatě voličských mas. Naproti tomu ten populismus jaksi čistě ideologický můžeme podle mého soudu do určité míry stotožňovat právě s okraji politického spektra, v podstatě s takovými pojmy, jako je extremismus, krajní pravice, krajní levice, antisystémovost a tak dále. V podstatě jakási lidová hnutí, která vidíme v posledních několika letech, jak na americkém kontinentě, tak v Evropě, zdá se stále častěji dávají přednost politikům, kteří slibují, že jakoby otřesou základy toho stávajícího politického systému. Dávají přednost politikům, kteří často skutečně slibují nesplnitelné, a navíc okolo těchto politiků, respektive politických stran, se zhlukuje část voličů v podstatě bez ohledu na to, zda mají či nemají možnost nebo skutečnou šanci dosáhnout na reálnou moc. Mám na mysli například nástup, a to už trošku souvisí přece jenom s tím mým tématem, mám na mysli nástup, politický nástup reprezentantů, řekněme, takového dřevního socialismu, jako je Jeremy Corbyn ve Velké Británii nebo Bernie Sanders ve Spojených státech. Ale já bych nechtěl zůstat jenom jakoby na té, řekněme, krajní levici. Nechci teď s tím termínem nějak jako podrobněji operovat. Ale samozřejmě můžeme zmínit mnoho dalších figur zleva i zprava. V Americe samozřejmě můžeme zmínit konec konců toho Donalda Trumpa, v Evropě španělské Podemos, řeckou Syrizu, z opačného konce politického spektra, třeba německou Pegidu a tak dále. Já nechci dělat výčet teď, jaksi velmi banální, triviální výčet jaksi nějakých politických formací, které jsou spojovány s populismem, ať už levicovým nebo pravicovým. Nicméně něco jaksi v nynější atmosféře, alespoň tedy v rámci nějakého západního civilizačního okruhu, zkrátka dobře nahrává různobarevným populistům, různobarevným radikálům, kteří se podle mého soudu mnohem liší a v mnohem jsou si velmi podobní. Jo. Zkrátka dobře, voliči stále častěji upínají své naděje k těm, kteří teda hovoří jakýmsi silným hlasem, hovoří tvrdě, spoustu toho slibují a zejména ukazují na snadno identifikovatelné a identifikované nepřátelé, ať už to jsou jednou bankéři z Wall Street nebo jindy třeba přistěhovalci nebo cizinci obecně. Chtěl jsem tím říci to, že populismus krajní pravice a krajní levice
má některé shodné rysy a jak už tady zaznělo v předešlých příspěvcích, nebo bylo tady několikrát, bylo tady několikrát řečeno, levicový pravicový populismus v podstatě velmi systematicky využívá nějaké jaksi latentně existující názory a předsudky v určité části společnosti, a to zejména v tom smyslu nebo na základě té dichotomie, která tady už byla několikrát zmíněna, to znamená dichotomie my a oni, my obyčejní lidé, my ti, kteří jsme dole, a oni, ti nahoře, mocní, bohatí a tak dále a tak dále. Zkrátka dobře, na složité společenské problémy populistická pravice i populistická levice nabízejí zdánlivě jednoduchá řešení, která právě vyplývají z této dichotomie, totiž identifikují, ukazují jednoznačného nepřítele, respektive výjimka v podstatě těch aktuálních společenských problémů. Ať už jsou to už ty zmiňovaní cizinci, případně uprchlíci, ať je to nadnárodní kapitál, ať je to skorumpovaný, prohnilý politický establishment. Je třeba říct, že ve většině pomineme-li teda některé specifické případy, tak ve většině zemí v podstatě nikdo z té várky vyhraněných politiků, respektive vyhraněných politických stran, vyhraněných ve smyslu teda nějakého vyhroceného populismu, zatím ještě jaksi nedorazil teda na vrchol moci, ale co se zatím nestalo, to se do určité míry s velkou pravděpodobností patrně dříve či později stane. Přičemž na popisu příčin, a nejenom u nás, ale jaksi i v celé řadě dalších zemí, proč tomu tak je, proč vidíme v posledních letech tenhle ten trend, asi neexistuje a patrně ani nebude existovat úplně jednoznačná shoda. Ostatně ty příčiny zestupu populismu jsou v jednotlivých zemích samozřejmě ovlivněny jaksi místními sociopolitickými podmínkami, historickými tradicemi a tak dále. Už přestanu s těmi úvodními poznámkami a velmi krátce bych se chtěl zmínit nebo vrátit k tomu tématu vlastnímu, totiž zda v České republice má naději jakási nová populistická levice, totiž zda v České republice má naději strana ala řecká Syriza, ala španělský Podemos, nebo prostě strany podobného charakteru. Totiž strany mladé, a to mladé jaksi ve dvou aspektech, mladé co do voličské základny a zároveň mladé z hlediska toho samotného politického personálu. A co je důležitější, strany, které, řekněme, specificky kombinují nějaká stará, v podstatě marxistická klišé a kombinují takový ten docela tradiční, radikální, antikomunistický étos socialistické, případně komunistické levice, s tématy, která jsou nová, která jsou ryze současná, totiž s tématy, jako jsou témata environmentální, s multikulty agendou, jako jsou otázky rovnosti v nejrůznějších dimenzích a tak dále. Zkrátka dobře, taková levice, která nějakým způsobem mixuje východiska té v úvozovkách staré levice s tématy, která sebou přinesla až jaksi moderní doba, nebo jak to říci. Žádná formace podobného profilu jako ty strany, o nichž jsem mluvil, alespoň pokud vím, v českém prostředí zatím nevzniká a ani se zase alespoň pokud vím, jak si nerýsuje ani na vzdáleném obzoru vznik strany tohoto typu. A teď už si dovolím takovou svoji hlavní tezi toho svého příspěvku, která zní tak, že se domnívám, že dokonce ani
žádná taková strana u nás nemá příliš mnoho nadějí na úspěch. A já bych uvedl alespoň tři takové nejdůležitější důvody, nebo alespoň si myslím, že by to mohly být nejdůležitější důvody. Za prvé, široko daleko nevidím žádného, řekněme, charismatického, politicky zkušeného, nebo alespoň elementárně politicky zkušeného a jednoznačně ideologicky v úvozovkách vyprofilovaného lídra. Když se podíváme na ty strany, o kterých jsem mluvil, tak přece jenom kromě toho ideologického zázemí, které tedy prezentují předvoliči a na základě něhož se tedy politicky profilují ve veřejném prostoru, tak kromě toho všechny tyhle ty strany disponují prostě nějakou více či méně, alespoň pro tamnější voliče, charismatickou osobností. Osobností, která je schopná mobilizovat masy, alespoň v rámci teda toho ať už přirozeného nebo potenciálního tedy levicového elektorátu. Zároveň nevidím ani nějaké, řekněme, sociálně politické podhoubí, které by se mohlo stát základem jaksi takto proponované politické strany. A tady mám na mysli třeba v podobě, nebo podhoubí třeba v podobě nějakých jaksi vlivných názorotvorných novin, nebo v podobě nějakých silných, nebo alespoň veřejně dostatečně známých společensky angažovaných hnutích, jo, třeba na univerzitní půdě nebo vyrůstajících v jakémkoliv jiném sociálním prostředí. Tohle by byl první takový můj argument, který by hovořil proti tomu, že by u nás v nějaké blízké budoucnosti mohla vzniknout strana typu, o němž mluvím, to znamená strana, která by alespoň částečně, kterou bychom alespoň částečně mohli považovat za relevantní a která by splňovala zejména nějaká ta profilová kritéria, o kterých jsem hovořil. Druhým argumentem, proč alespoň v nejbližší době patrně žádná taková strana nevznikne, nebo možná vznikne, ale nebude politicky významná. V České republice podle mého soudu absentuje adekvátní sociální základna, jako vidíme analogicky třeba v tom Řecku nebo v tom Španělsku. A mám na mysli specificky v podstatě masy, omlouvám se za to slovo, ale masy frustrovaných mladých lidí s relativně solidním vzděláním, ale lidí, kteří jaksi nemají příliš velké šance se nějak rozumně uplatnit na trhu práce. Jo. Tudíž takových, kteří právě se mohou cítit být jakoby sociálně vyloučeni v úvozovkách a z toho pak jaksi konsekventně vyvozují nějakou touhu po, řekněme, silném místy až možná antisystémovém protestu. No a konečně třetí argument, a tím už skončím, protože nějak jsem zjistil, že nemůžu mluvit. Třetí argument, proč strana podobného typu patrně nevznikne, nebo alespoň strana, kterou bychom mohli považovat za silnou, politicky relevantní, to je pochopitelně konkurence právě silné, etablované, ve společnosti historicky velmi silně etablované komunistické strany, která má prostě pořád poměrně silný potenciál, minimálně v rámci toho levicového elektorátu. Jinak řečeno, ten terén na levici, na populistické levici, ať už jakéhokoliv zabarvení, je prozatím poměrně silně, zdá se, obsazen a pro jakýkoliv další podobný projekt u nás nezbývá mnoho místa. A tím bych skončil. Děkuji za pozornost. Tak já děkuji Danielu Kunštátovi.
jakož ještě pan profesor Novák nedorazil mezi nás, tak já už zahájím diskuzi k tomu druhému panelu. Prosím. Dobre, ďakujem pekne za tieto veľmi zaujímavé a podnetné mimochodom otázky. Tak na upresnenie, ako Oľano, samozrejme je to strana protiestablishmentová, je to populistický projekt, nie je to protisystémová strana v zmysle, že by podkopovala demokraciu. Hej, to nie je extremistická strana, ale je to nesystémová strana z hľadiska pôsobenie v rámci stranického systému. Proste možno nebol som jediný, kto označil tento projekt ako určitý vírus nasadený do stranického systému. Hej, to proste Igor Matovič považuje tento typ politiky na Slovensku, stranickej politiky, za z hľadiska jeho predstav o priamej demokracii za nevhodný. Hej. Tak sa pokúsil vniesť určité rozrušenie do tohto systému, podľa mňa pomerne úspešným spôsobom, pretože sa mu podarilo s týmto nestranickým, a dokonca by som povedal protistranickým projektom, lebo v prvých voľbách oni kandidovali s heslom, že nie sme strana, my ideme zosmiešniť všetky strany a podľa možnosti zničiť všetky strany, hej, aby proste sme nastolili iný typ politickej reprezentácie, ale podarilo sa im to. To, že v týchto voľbách získali viac, ja si myslím, že tam bol jeden veľmi silný taký situačný faktor, že tak ako pred tými voľbami dochádzalo k takému pendlovaniu voličov medzi rôznymi stranami, sa ukázalo, že proti Ficovská pozícia získava väčšiu podporu a istá časť voličov, ktorá možno, keby nebolo to tak vyhrotené, tak by napríklad mohla hlasovať za sieť, možno za KDH, napokon sa priklonila k Oľano. Mimochodom, toto pomohlo aj SAS. Čiže tieto dve strany, ktoré pred voľbami v tých prieskumoch predvolebných boli pomerne, nechcem povedať, že slabé, ale mali slabšiu podporu. Oľano dokonca sa pohybovalo na hranici zvoliteľnosti do parlamentu. 5-6%. A napokon získali 11%, čo teda bol dvojnásobný zisk oproti týmto prieskumom, tak to bola samozrejme aj nejaká situačná proste pre nich sprúha, ale na druhej strane je tam niečo, čo momentálne skôr nasvedčuje ich dlhodobejšiemu prežitiu. Poprvé je to veľké sklamanie z tzv. Štandardných stran a po druhé určitá príťažlivosť tohto typu politiky pre mienkotvorných ľudí. Na kandidátke tejto a nie z tohto hnutia, sa do parlamentu naozaj dostali podľa mňa skvelí ľudia, niektorí. Hej, občianske aktivisti, blogeri, ľudia, ktorí prišli s naozaj so skutočnou protikorupčnou agendou, niečo v tom urobili. Táto strana poskytla im možno väčšie, širšie možnosti než štandardné strany. A toto je pre aj Matoviča, aj pre ľudí okolo Matoviča ako veľmi presvedčivý argument, prečo treba podporiť túto stranu, pretože my, ako oni tvrdia, my podporujeme dobrých, osvedčených ľudí.
To, že tato strana ale nemá nějakou jednotiacu ideologickou liniu, kterou podle mě by zodpovědný subjekt, který navíc ještě počítal s tím, že vstupí do vlády, by mal mať, mal by profesionalizovat svoje struktury, mal by nielen před volbami získávat nějakých zaujímavých lidí na kandidátku, ale systematicky pracovat, připravovat program, připravovat lidi, kteří by tento program mohli realizovat. Čiže jsem trošku skeptický, keď přiznám se, že já jsem byl voči vzniku této vlády jako volič kritický, ale čiže toto zložení nepovažujem za optimálne aj možno aj z môjho pohľadu ako výskumníka, pretože ja som bol jeden z tých, ktorý tvrdil, že na Slovensku ten stranický systém je rozdelený na dve časti v podstate nezlučiteľné a do roku 2016 tento môj koncept bol v podstate každými voľbami potvrdzovaný a dnes je nabúraný. Hej, ale to je... ale to znamená, že vidím skôr pre v súčasnej situácii, ak nedojde k nejakej konsolidácii, možno aj vzniku tých štandardných strán, a také signály už sú, tak ja si myslím, že obyčajní ľudia sú stalicou slovenskej politiky. Tak ja ďakujem. Další. Takže... Začal by som odpovedel na vašu prvú otázku. Vďaka. Tak ja vidím väčšiu súvislosť s ohrozením demokracie v činnosti naozaj extremistických strán, než strán populistických. Ako som už povedal, dokonca aj v tých podmienkach Slovenska, keď vládli aj mäkkí, aj tvrdí populisti, na Slovensku demokracie nebola odstraňovaná. Oni vlastne... Teraz hovorím konkrétne o slovenských populistoch, pretože môžeme debatovať veľmi dlho o tom, ako populisti, populistickí politici chcú byť súčasťou toho systému, akým spôsobom, proste, aké sú dopady ich aktivity. Ale na Slovensku zatiaľ reálne ohrozenie demokracie v podobe takej konkrétnej, že by naozaj dochádzalo k proste deštruovaniu základov, neviem, ústavného liberalizmu, tak mali sme určité obavy v polovice 90. rokov, ale našťastie to vládnutie také v najkoncentrovanejšej podobe tých tvrdých autoritárskych populistov bolo pomerne krátke. To bolo iba štvoročné obdobie 94-98. Neviem, ako by to dopadlo, keby oni vyhrali voľby a vládli by ďalej. No, do EÚ by sme sa nedostali a čo by to mohlo pre krajinu znamenať? No asi nič dobré, ale rozhodne aj tvrdé populistické strany nemali vo svojom programu odstraňovania demokracie. Nespochybňovali ho, teda nespochybňovali ju demokraciu, demokratické zriadenie ani programovo a v tých aktivitách skôr zhoršovali kvalitu demokracie, ale ju neodstraňovali. Zatiaľ, čo v súčasnosti ľudová strana Naše Slovensko má jednoznačný názor. Ako liberálna demokracia je pre nich neakceptovateľná. Je to naozaj extremistická strana v tom zmysle, že je už, by som povedal, za hranicami toho systému,
ktorý v roku 89 tu bol zavedený. Čiže z tohto pohľadu extremistická strana je samozrejme ohrozením demokracie. Potenciálne možno dnes tá strana nemá dostatok síly na to, aby reálne tú demokraciu ohrozovala v nejakej praktickej podobe, lebo nemá až takú podporu. I keď myslím si, že potenciál jej volebnej podpory asi väčší, než získali teraz v tých voľbách. Takže skôr teda tu vidím nebezpečenstvo v činnosti takýchto naozaj protisystémových strán. No a aká je obrana, tak toto je otázka za milión dolarov. Je to podľa mňa výzva pre štandardných politikov, je to možno výzva aj pre tých, ktorí dnes uvažujú o založení nejakých nových strán. Na jednej strane to môže systém ešte väčšmi fragmentovať, ale za istých okolností môže dôjsť ku konsolidácii aspoň určitej časti politického spektra. Naozaj my dnes na Slovensku fakticky nemáme kresťansko-demokratickú stranu. Na Slovensku od roku 90 tento prúd bol vždy zastúpený a niekedy bol zastúpený, povedal by som, že dokonca v takej dominantnej podobe medzi stredopravými stranami. To bolo KDH, to bolo SDKU, ktoré tiež bolo ľudovou stranou so silnou touto ako kresťansko-demokratickou zložkou. Strana maďarskej koalície je to samozrejme tzv. Etnická strana, je to konzervatívna strana so silným kresťanským, by som mal, posolstvom. A Most v súčasnosti, i keď je to strana, ktorá je členskou stranou IPP, ale ona je podľa mňa svojou povahou je skôr občansko, možno liberálno-konzervatívnou stranou, už menej by som bol kresťansko-demokratickou, tak absence tohto prúdu podľa mňa destabilizuje, ako objektívne destabilizuje slovenský stranický systém. A potom teda spôsobuje to, že časť potenciálnych voličov kresťansko-demokratických subjektov napokon prechádza napríklad takýmto projektom, a podľa mňa necelkom prirodzeným spôsobom podporujú ten typ politiky, ktorý vôbec s kresťanskou demokraciou nemá nič spoločné. Proste je tam nejaký imidž konzervatívneho subjektu a naozaj obyčajní ľudia majú aj takých, aj samotný Matovič je skôr by som povedal taký spontánny konzervatívec, hoci on to nedefinuje nejak v nejakých teoretických konštruktoch, ale je to konzervatívny človek. Ale to nie je kresťanská demokracia. Takže asi pre tie štandardné strany, aby sa schopili a pre tých, ktorí uvažujú o tom, akým spôsobom by situáciu napravili, zohľadniť proste tento, bohužiaľ, neveľmi priaznivý stav. No a výsledky činnosti tých štandardných strán. Ja si myslím, že to sklamanie je nielen preto, že ten vývoj sám o sebe je konfliktný, že veľká konfrontácia, to je staré na Slovensku, tá konfrontácia je veľmi silná, to môže ľudí odradzovať, ale ešte väčšie odradzuje ten slabší výkon. Hej. Proste politické strany počas svojho vládnutia, tak zoberte aj ten Smer, prišli s predstavzatím, že budú vládnuť nekonfliktne a budú vládnuť najmä transparentne a tá koncentrácia rôznych škandalov počas činnosti jednostranickej teda vlády bola možno väčšia než predchádzajúca vláda Smeru, kde teda bolo viac predpokladov, keďže tri strany, ktoré teda sa nevyznačovali nejakou veľkou úzkostlivosťou pri dodržiavaní tých pravidel a napriek tomu samotný Smer dokázal vyprodukovať možno ešte viac škandálov než HZDS a SNS, tedy keď vládli spolu. Takže. Ale je to triviálne konštatovanie, čo vám teraz hovorím. Ja sa Zkusím vyjádřit k té hypotetické možnosti. Pokud by došlo k nějaké změně ve vedení komunistické strany nebo komunistické strany Čech a Moravy v současnosti, ta změna by si nesměla být jenom kosmetická, estetická, to znamená, že by do čela strany třeba přišel nějaký mladý člověk, který prostě má trošičku přitažlivější vizáž než ti reprezentanti, kteří teď stojí v čele té strany. Já si myslím, že by to především musela být, pokud bychom tedy uvažovali o tom, že tam existuje nějaký potenciál, že by se ta starolevicová komunistická strana si transformovala na stranu novolevicovou, to znamená na tu stranu ala, teda třeba Syriza nebo něco podobného.
tak mám pocit, že a souvisí to s tím, co jsem říkal, že by mnohem silněji musel artikulovat to, co tedy nazýváme velmi obecně, že jo, postmateriálními hodnotami. To znamená, že by mohla získat teoreticky, by tedy mohla získat nějaký nový voličský potenciál, a zejména mezi těmi voliči, o který se opírají strany tohoto typu, který jsem teda nějakým způsobem už taky definoval, ale velmi obecně teda mezi těmi voliči mladými až velmi mladými, jo, to znamená mezi dvacátníky, třicátníky. Já bych byl trošku skeptický, protože přece jenom jsme ve specifickém, jaksi středoevropském, postkomunistickém, omlouvám se za to slovo, kontextu, a taková, řekněme, fundamentální distance od toho slůvka komunismus, komunistický, od historie komunistické strany, pořád i mezi těmi třeba radikálními levičáky, mezi mladými, je pořád poměrně silná. A ta konzervativní, nebo tu konzervativní etiketu, kterou současná KSČ má, tak asi by nebylo úplně lehce, nebylo by úplně jednoduché jí smít, tak aby ta strana alespoň navenek se mohla prezentovat jako strana, která by teda měla ambici získat nějaký netradiční elektorát, než tedy ty své voliče, kteří ji tedy udržují jaksi, nebo drží palce v podstatě podlouhá léta. To řešení by mělo, jako kdybychom uvažovali jako o jakémsi ideálu, že by u nás vznikla novolevicová populistická strana, tak to řešení by samozřejmě technicky vzato mělo minimálně dvě výhody. Jednak to, že komunistická strana by mohla jaksi poskytnout nějaký institucionální organizační základ, jo, což jako v českém prostředí je dost důležitá věc. A za druhé by mohla takovéto straně nebo přeměněné komunistické straně jaksi poskytnout to, že pořád by si patrně udržela jako poměrně široký rezervoár loajálních voličů. Pokud by příliš samozřejmě neuhla z té krajně levicové cesty. Ale myslím si, že jako věrohodně, kdyby ta možnost existovala, kdyby teda komunistická strana jaksi byla věrohodnou nositelkou, kromě těch starých nějakých levicových nebo sociálně populistických schémat, věrohodnou nositelkou nějakých postmateriálních hodnot, že by předseda komunistické strany stál v čele průvodu prostě za práva gejů a lezeb, a nejenom to, že jo, samozřejmě v čele jiných průvodů, jo, tak do takových okolností si jako umím představit, že by tam nějaký potenciál pozitivní, řekněme, do budoucna byl. Já děkuju. Hlásil se tady Vítloušek předtím. Sociální demokraty jsem úplně pominul, to se musím přiznat už konec konců v tom svém příspěvku. Já nevím, možná je to můj subjektivní pocit, já zase nejsem nějaký detailní znalec vnitropolitických procesů uvnitř tedy sociální demokracie, teď mám na mysli těch jako nějakých ideologických třeba posunů. Nicméně mám právě pocit, že to je vlastně další důvod, proč u nás dost možná nevznikne strana, o kterých jsme mluvili, nebo typ strany, o kterých jsme mluvili. To je právě to, že alespoň z mého pohledu,
teda za vedení Bohuslava Sobotky, že tam určitá, ať už vědomá nebo nevědomá, bych spíš řekl vědomá snaha, jak si podchytit podobný typ voličů, o kterém jsme mluvili v souvislosti třeba s Podemos nebo se Syrizou, že tam je. Alespoň já mám takový pocit, byť jako ta strana asi jako celek je přece jenom trošičku někde jinde, než je třeba Bohuslav Sobotka, jeho okolí, nebo Jiří Dienstbier, nebo lidi tohoto typu. No, ta situace se u nás i v tomhletom směru trošičku zkomplikovala. Ještě do nedávné doby v podstatě ta schémata byla poměrně čitelná. Jo. Mladí lidé, a teď mám na mysli ani ne tak jako ty úplně prvovoliče, ale dvacátníky, třicátníky, tak mladí lidé dlouhodobě dominantně tedy podporovali nebo spíše se jaksi přikláněli obecně k liberálním, občanským, pravicovým stranám. Teď jako neberme se za slovo jedno, jakým způsobem to přesně budeme terminologicky definovat. V těch posledních volbách se samozřejmě situace změnila ani ne v tom smyslu, že by například omládly levicové strany, v úvozovkách omládly, to znamená, že by došlo k nějakému transferu mladých hlasů zprava doleva, ale spíše se jaksi ukázalo to, co se ukazuje teda v rámci volebního chování vlastně všech voličů, nejenom těch mladých. To znamená, že se ty hlasy mnohem více roztříštily, mimo jiné i směrem k hnutí ANO. Kdybychom si definovali teda mladé voliče, ale pokud bychom si vzali pouze třeba dvacátníky, třicátníky, tak tam v podstatě to volební chování ne kopíruje, je pořád taksi trošku odchýlené doprava, ale je velmi podobné jako volební chování teda celé populace s tím, že jsou tedy podhodnoceny v této kohortě podhodnocena podpora těch levicových stran, ale naopak tam poměrně výrazná podpora je patrná u hnutí ANO. ANO bylo nejsilnější stranou v roce v posledních tedy parlamentních volbách, pokud jde i o mladé voliče. Jo, samozřejmě silnější, nebo ne samozřejmě, ale prostě silnější stranou v tomto segmentu než třeba sociální demokracie. Ale pořád platí, že v průměru tedy ti mladí lidé přece jenom víc podporují ty pravicové strany, když dneska už jsou, dá se říct, marginální. Ešte jedna poznámka vlastne na doplnenie k vašej otázke a na margo toho, čo hovoril pán Hloušek. Má absolútnu pravdu, že ako populizmus je nebezpečný pre liberálnu demokraciu a slovenské skúsenosti to veľmi dobre potvrdzujú. Ja uvediem jednu ilustráciu, že na Slovensku sme mali asi 7-8 referend a viac pokusov o vyvolanie referenda petičnými akciami. Keď sa pozrieme, že kto vyvolal referenda, za akými otázkami, tak s výnimkou jedného, ktorý bol, ale veľmi by som povedal tak pragmaticky využitý z SAS v roku 2010, tuším, to bol veľmi taký zvláštny, neveľmi typické referendum pre Slovensko, ale všetky predchádzajúce referenda s výnimkou referenda o Európskej únii, ktoré bolo iniciované vládou, v podstate bolo, tak povedať, vyžiadané zákonom. Ostatné referenda boli vyvolané populistickými politickými stranami a tie otázky tých referend naznačovali, že tam je nejaký kritický protisystémový element. Proste v prípade, keby čo je len jedno referendum z týchto bolo úspešné, tak by sme mali veľký problém. Dve referenda boli o predčasných voľbách. Proste najprv HZDS a potom Smeru sa nepozdávalo
že jednoducho vládnu síly, s ktorými oni majú problém, tak bolo treba skrátiť volebné obdobie, rozrušiť v podstate nejaké základy politickej stability. Potom boli referenda, dve referenda o neprivatizovaní, o zákaze privatizácie strategických podnikov. Znovu je to protisystémové referendum. Potom bolo jedno referendum síce nevyhlásené, pretože bolo v rozpore s ústavou. To referendum o nepoužívaní jazykov národnostných menšín. Znovu, vyvolali populisti demokratickými prostriedkami, hej, ale v prípade, keby sa to zrealizovalo, nemohlo byť síce vyhlásené, ale keby sa zrealizovalo, tak znovu máme problém. A potom ešte Slovenská národná strana iniciovala referendum o zaviedenie trestu smrti. Čiže proste populisti v snahe posilniť svoje pozície iniciovali niečo, čo mohlo zhoršiť, neodstraniť úplne, ale zhoršiť kvalitu toho, by som povedal, systémového nejakého prostredia. V rôznych oblastiach, ekonomickej, politická, ešte referendum, ešte Mečiar vtedy vymyslel, teda, keď sme mali krízu s nezvolením prezidenta, a doplnil priamo voľby, teda referendum priamo voľby prezidenta, referendum o NATO. Čiže referendum o základnej orient, a samozrejme posolstvo bolo, aby sme nevstúpili do NATO, hej? Aby sme odmietli NATO. To bolo referendum o NATO. Čiže toto je akože, by som bol, dobrá ilustrácia naozaj rizika, ktoré populisti predstavujú pre liberálnu demokraciu. Využívajúci demokratické mechanizmy na to, aby sa posilnili, oni sú schopní zhoršiť kvalitu demokratického prostredia. Tak, já se ptám. Môžem začať. Priznám sa, že som neuvažoval o tom, ako model volebného systému ovplyvňuje tých populistov. Nejak, neviem, myslím si, že v Strednej Európe máme proporčný systém prakticky vo všetkých krajinách, asi s výnimkou Litvy, nie? Ak sa nemýlim. Maďarsko je zmiešané, hej, zmiešané. Hej. Tak neviem, možno, že to niektorým konkrétnym osobám s nejakými výraznými charakteristikami, ktorí sa uchádzajú o podporu v tých jednomandatových obvodoch,
konkrétnych situáciách umožňuje proste tieto charakteristiky nejak využiť. Ale neviem na túto otázku odpovedať, ale čo sa týka využitia referenda na nejakú populistickú profiláciu, tak my máme našťastie, máme dobrú poistku, my máme 50% kvórum. Čo samozrejme neznamená, že za istých okolností politickí podnikatelia, nie v tom zmysle, v akom sa o nich hovorilo tu, že naozajstní podnikatelia, ktorí majú nejaké politické ambície a zakladajú politické strany, ale politickí podnikatelia v zmysle proste nejakej sebaprezentácie na nejakej populárnej téme, že môžu dosiahnuť aj solidný výsledok v referende, aj teda s platnou účasťou. Zatiaľ referenda na Slovensku sa vyznačovali nízkou účasťou a v podstate s výnimkou jedného boli neplatné, ale vidíme, že teraz dochádza k takým zvláštnym mobilizáciám, čo za istých okolností, opakujem, môže viesť aj k tomu, že populisti sa chytia nejakej populárnej témy. No tak napríklad, nie že by som chcel dávať pre Boha nejaký návod, ale napríklad tej migračnej téme si viem predstaviť, že niečo také niekto spíska, že niekto navrhne proste na pozadí nejakých, na pozadí nespokojnosti s krokmi vlády alebo nejaké inštitúcie, navrhne takéto referendum. Ja si myslím, že pozbierať tých 350 tisíc podpisov na platnosť petície asi dnes na Slovensku nebude až taký veľký problém v tejto téme alebo možno v nejakej inej téme. Takže treba byť na pozore. No, já jenom k těm volebním systémům. Já samozřejmě neznám detailně nějaký názory nebo prostě strategický postoje Syrizy nebo Podemos, to možná tady zná Petr Sokol, pokud jde o volební systém, ale já bych jako skoro mě napadlo, když jste o tom začal mluvit, tak si tady vlastně celou dobu rozdělujeme ten populismus na ten, řekněme, zjednodušeně řečeno ideologický populismus, krajní pravice, krajní levice, nějaký populismus středu, mainstreamový populismus. U toho populismu středu, toho jakoby standardního, si právě umím představit, jak si tendence k těm většinovým řešením, velmi, velmi obecně řečeno, a naopak u toho ideologicky motivovaného populismu, naopak tedy přesně opačně, nebo přesně opačné tendence, to znamená tam prostě ten silný ideologický náboj toho hesla, jak si přijímá demokracie a tak dále, a zastoupení různých proudů společnosti, mimo jiné i v rámci politického rozhodování. To přece je velmi dominantní téma, jak té jakoby populistické pravice, tak populistické levice. Takže tam bych si tipnul, že jestli nějaké zobecnění bychom mohli říct, tak v tom, nebo alespoň v tomto kontextu, tak by možná platilo tohle, ale jako třeba bude v budoucnosti všechno jinak. Je logický, že jakkoliv silná jaksi populistická pravice nebo populistická levice nemá zájem na tom, aby vznikl třeba v rámci politických systémů s proporčními volebními systémy, většinový volební systém, protože si patrně uvědomují, že by se mohlo stát to, že by zkrátka dobře byli vyautováni, že vlastně z té stranicko-politické soutěže. Tak, jakož nevidím žádnou ruku a nevidím ani pana profesora Nováka, který si ukončil symbolicky tuhle konferenci, tak si ji dovolím ukončit. Já vám všem děkuji za účast, děkuji vám, že jste vydrželi takhle dlouho, děkuji všem našim hostům, nejenom panelistům toho druhého panelu, ale i toho prvního. Děkuji partnerským organizacím a nejen těm zde zúčastněným, ale i nadaci Hanze Seidla za podporu. A tím se dostáváme k tomu poslednímu bodu, co vám řeknu, a to je, že nyní se můžeme odebrat tady do našeho klubu Ponorka, kde je připraveno malé občerstvení, které z velké části, za nějž právě děkujeme nadaci Hanze Seidla. Takže já vám přeju pěkný zbytek dnešního dne, těm z vás přijeli z větší dálky, přeji šťastnou cestu a pevně doufám, že se nevidíme na půdě Vysoké školy Svobodného institutu naposledy. Hezké odpoledne.